Krásné odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. S potěšením vás vítám na dalším fyzikálním čtvrtku. To je akce, kterou pořádá pravidelně fakulta, katedra fyziky Fakulty elektrotechnické ČVUT v Praze. A dnes mezi námi srdečně vítám dva absolventy ČVUT. Konkrétně je to pan inženýr Lukáš Novotný, absolvent fakulty strojní, a pan inženýr Jan Hejný, absolvent fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské. Oba dva jsou v současné době zaměstnanci společnosti ČES a přišli vám povědět něco o velice aktuálním tématu, což jsou malé modulární reaktory, SMR. Zároveň vítám Pavla Šimáka, který s náma dlouhodobě spolupracuje a kterého věřím, že nemusím představovat. A tady oba dva pánové jsou důkazem toho, jak funguje perfektně spolupráce mezi ČESem a ČVUT. Jsme strašně rádi, že to takhle funguje. Je to inspirace i pro vás, pro další studenty, nejenom z naší fakulty, ale i z dalších fakult. Tak, ještě jedna věc. Měla tady být původně paní inženýrka Silvana Jirotková, která je bohužel nemocná, ale já věřím, že kolegové, pan inženýr Novotný, ji zdatně zastoupí. To poznáme. Tak, ještě něco jsem zapomněl zmínit, nebo Pavle, chceš... Lukáš se bude muset dostatečně dobře tvářit jako Silvána. Super, takže jo, tak pánové, je to vaše, předávám slovo a moc se těším na přednášku. Děkujem. Já jsem doufal, že dostanu teda lepší úkol takhle na začátek, než abych se tvářil jako Silvana. Ale děkujem, že jste takhle přišli nás si poslechnout, abyste věděli, co děláme. Vy, co už jste nás takhle jednou slyšeli, tak možná budete v tomhle trošku zklamaný, protože ta příprava má obrovskou nevýhodu v tom, že nemůžeme pustit tolik informací, kolik víme, a proto hodně často vám musíme třeba zopakovat i ty věci, které už jste jednou slyšeli. Ale tady možná hned na začátek něco pozitivního. Všichni tady sedíte, protože máte nějaký vztah k jaderné energetice, protože vás to zajímá a ať už pozitivně nebo negativně, tak jste sem dorazili. A my doufáme, že se držíte tady v těch 72%, že vás to zajímá a že rozšiřujete tady to, řekněme, jaderní evangelium, to, že jaderná energetika má do budoucna smysl a v tom vývoji přijatelnosti v rámci České republiky, že budeme stoupat ideálně už jenom nahoru nebo se aspoň držet na tady té hladině. Samozřejmě jsou tam vždycky ve světě nějaké události, které to ovlivňují, ale ne vždycky s tím můžeme něco dělat my, ať už se snažíme, jak chceme. Za mě první část je spíš taková obecnější, co tady děláme z hlediska našeho programu, proč vůbec řešíme něco jako energetiku, jestli to má do budoucna smysl řešit, tak jelikož tady sedíte a my něco děláme, tak očividně má. A na Honzovi bude víc ta technická, asi pro vás zajímavější část, takže se pokusíme to rozdělit, takže já budu mít první čtvrtinu, a Honza si vyzkouší ty zbylý tři čtvrtiny, abyste věděli, co a jak, jak ty technologie reálně vypadají a co vlastně řešíme do detailu. Proč potřebujeme SMR-ko v České republice? SMR, malý reaktor. My nepotřebujeme jenom ty malé reaktory. My potřebujeme ve výsledku úplně všechny zdroje. Protože v současné době, i když máme přebytek výroby elektrické energie, tak už v roce 2027 se dostáváme do záporných hodnot a z hlediska soběstačnosti to není úplně dobrá věc. Takže my se nad tady tím zamýšlíme, protože minus 20 terawatt hodin v roce 2030 je to úplně ten nejčernější scénář od ČEPSky v jejich studii hodnocení zdrojové přeměřenosti, ale pořád s tím nějak musíme do budoucna počítat. A když nebudeme dělat vůbec nic, tak nebudeme promítat, nebudeme tady svítit a nebude to takový, že jsme si zvykli na to, že přijdeme domů, zapojíme si do zásuvky cokoliv a funguje to.
Potom mít nějaké odstupňování, hodiny, kdy si můžete připojit, co, jakou můžete mít spotřebu. Na to nejsme zvyklí a vzhledem k tomu, jak se rozšiřují informační technologie, obecně spotřeba, tak nebylo by to dobrý pro Evropu jako takovou. Německo. Všichni řeší Německo, co dělá správně nebo špatně. Tady to je z roku 2022. Německo svítí krásně modře, že v průběhu celého roku budou mít přebytek elektrické energie. A když se podíváte, co vydali teďko, vlastně o rok později, tak najednou Německo v rámci bilance rok 2037 minus 40 terawatthodin a rok 2045 minus 130 terawatthodin. Takže to není úplně dobrá vyhlídka a už tam nevidíme ani ty jednotlivé píky nebo poklesy, které tam máme od solárních zdrojů a je to přímo zpráva provozovatelů přenosových soustav, takže 50 Hz a ostatní, kteří tam jsou v Německu, došli k tady tomu závěru. Takže to nevypadá úplně tak nadějně, jak tady někteří lidi říkají, Německo ví, co dělá, Německo to má přece zvládlý. Tak zatím se to tak moc netváří, postupně to sklouzává spíš k té horší části. Ani my v České republice na tom nejsme výhledově o moc líp. A tady vidíte, že uhelné zdroje budeme muset odstavovat postupně. Očekává se rok 2033 podle uhelné komise. Realita s emisními povolenkami se dostává spíš k roku 2027-2028. A pokud máte takhle zdroje, které vám vyrábí dlouhodobě, zajišťují vám klidně i nějaký ten baseload, když je tak chcete provozovat, vytváří vám 40% plus v České republice, tak najednou nebudou. A to nestihnete jen tak nahradit z roku na rok. Je tam problém, že energetika netrvá fakt jako 3 roky na výstavbu, ale jedná se o velké projekty, takže 5, 10, klidně 15 let přípravy, výstavby a teprve potom vidíte až ty rozdíly. My, když jsme začínali v České republice obnovitelné zdroje, tak to bylo primárně okolo roku 2008. Ta výstavba, ten největší boom a ještě tady není vidět nějaký jakoby zásadní dopad tady toho velkého rozvoje. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. To Německo už třeba začíná být markantnější. A to je jedna část. Druhá část, máme teplárenství. Moc lidí si to neuvědomuje, ale soustavy centrálního zásobování teplem v České republice jsou poměrně hodně rozvinuté. A pokud se nám rozpadnou do budoucna, tak buď se nahradí tepelným čerpadlem, plynovými zdroji nebo nějakým elektrokotlem. Ve všech těchto případech, až teda na ten plyn, zase narůstá nám spotřeba elektrické energie a když ji nemáme kde brát, tak to není úplně ideální. Nejhorší je, že tady ty dopady jsou většinou v zimě. Takže pokud se nechystáte nějaký polínka domů, krb, můžete mít hezký romantický chvilky, ale třeba pro průmysl to není úplně dobrý. Co my s tím chceme dělat? Abychom se někam posunuli dopředu, tak tady jste viděli, kromě výstavby velkých zdrojů a obnovitelných zdrojů, máme prostor pro 3 GW elektrický v rámci SMR-ek. Je to potvrzený i ČEPSem, který vydával takhle ten MAV. A my jsme si na to nastavili ten hlavní cíl. V rámci toho hlavního cíle teda je plán vybudovat 3 GW elektrických do roku 2045 a první SMR-ko by tady mělo vzniknout v první polovině 30. let, řešíme rok 32, uvidíme, jak budou vyspělý designy, jak moc budou připravený tady na výstavbu a abychom tady ten čas naplnili. Kromě jaderné lokality na Temelíně připravujeme ještě lokality v nejaderných lokalitách a tam se koukáme hlavně na uhelné lokality právě i z hlediska možnosti toho využívání centrálního zásobování teplem a náhrady zdrojů. Z hlediska designu asi to nechám víc na Honzovi. Obecně řešíme projekty Kanada nebo Amerika, Velká Británie, Francie a Jižní Korea. Všechno to jsou známý designy, lehkovodní, většinou takovodní reaktory, až na Bavorsko,
což je varný reaktor, ale Honza tam řekne víc specifik ohledně toho. Co je ale pro nás důležitější teď pro ten program jako takový, tak začínali jsme se asi 40 partnery, nebo partnery, 40 technologiemi okolo roku 2019, kdy jsme si udělali úplně základní monitoring toho trhu, co kdo vyvíjí, co dává smysl. Zužilo se to až na 7 společností, se kterými byly uzavřeny memoranda a teď se dostáváme opět na nižší počet, takže řešíme primárně 4 společnosti a u těch ostatních 3 máme spíš takový monitoring, jak se posouvají a kdyby udělali nějaký velký skok, tak samozřejmě se mohou přesunout i do té prioritnější kategorie. Lokality. Pokud nemáte lokalitu, tak ve výsledku nic nepostavíte. My tady máme výhodu, že máme aspoň 2 jaderné lokality, s tím, že priorita pro velký blok jsou teď kondukovany, probíhá tam tender a Temelín má ještě prostor na umístění SMRka. Je tam plocha, jak vidíte tady pod chladícími věžemi, okolo 20-25 hektarů, kde víme, že se dá postavit malý reaktor a víme, že tahle lokalita je prozkoumaná, že ji můžeme využít bez toho, abychom ovlivnili výstavbu těchto velkých zdrojů. Zároveň jsme se ale koukali i na uhelné lokality ve vlastnictví ČEZu primárně a porovnávali jsme nejdřív s vyhláškou o umístění a vypadl nám z toho takovýhle semafor, kdy vidíte, jestli je něco odpovídající bez rizika, nebo naopak, jestli už se jedná o lokalitu, kde je nějaké no-go kritérium, což znamená vylučující kritérium z hlediska vyhlášky a v tu chvíli nemůžeme tuto lokalitu použít pro umístění jaderného zdroje. Takže jsme si udělali v rámci etapy 1 úplně takovýhle jednoduchý semafor a řekli jsme si, ano, vidíme z hlediska těchto lokalit, budeme pokračovat s Dětmarovicemi a Tušimicemi. Takže tam teď probíhají průzkumy, trvají poměrně dlouho. Bezpečnostní návod udává ideálně nějakých 5 let, ale samozřejmě my se tady snažíme to zrychlit, aby jsme lokality měli připraveny co nejdříve, protože kdyby se čirou náhodou stalo, že najdeme nějaké vylučující kritérium, tak musíme hledat dál. A vracíme se z hlediska časového harmonogramu zpátky a začínáme od nuly. Temelín, už jsem tady zmínil, má výhody z hlediska obyvatel, ví, co to znamená mít vedle sebe jadernou elektrárnu. Jsou na to zvyklí, máme tam prozkoumanou lokalitu, víme, že zvládáme umístit i to SMRko, ať už k provozovaným nebo k nově plánovaným blokům. A zároveň je tam obrovská podpora kraje, v který se vážíme, takže doufáme, že tady to bude pokračovat do budoucna, protože tady to strašně pomáhá v rámci práce, povolovacích procesů i potom třeba komunikaci s veřejností a se starostama. To ale neznamená, že v lokalitě nemusíme vůbec nic dělat, my si ji musíme taky připravit a máme tam takové ty klasické povolovací procesy, ať už posuzování dopadů z hlediska životního prostředí nebo povolení umístění podle atomového zákona. A to jsou poměrně velké studie, dokumenty, které musíte připravit a ta příprava trvá 3 roky, klidně více. A potom se dostanete i do takových rodostí, jako jsou veřejné připomínkování, veřejné řízení, projednání i přes hranice, takže Rakousko určitě se na nás bude těšit. Výhoda je, že teď Polsko už taky připravuje svoje lokality, takže Rakušáky taky trošku připravují, aby věděli, co mají očekávat i od nás. Když máte lokalitu, máte technologii, tak to musíte nějak dovést. A i když se tady bavíme o nějakých malých modulárních reaktorech, tak pořád to není tak, že byste si vzali malý lodní kontejner, dali ho na kamion a dovezli ho na lokalitu, tam ho spustili a byli jste spokojeni, že máte elektrickou energii. Ty největší komponenty, většinou to je reaktorová nádoba, váží stále okolo 400-430 tun a to musíte dovést. A kdybychom měli velkou řeku, tak je to krásný. My ji bohužel nemáme, nebo z hlediska světových poměrů máme spíš takový potůčky, dá se říct,
jak tomu říkají často kolegové. A proto je to horší z hlediska nějaké dobrovitelnosti. Řešíme možnosti výstavby v Plzni, nebo výstavby výroby v Plzni, kdy reaktorová nádoba by se potom musela převážet na lokality, ať už Temelín, Tušimice nebo Dětmarovice. Takže na základě toho jsme vytvořili studii přepravitelnosti nadrozměrných a těžkých komponent a zjišťujeme, kde jsou problémy nebo nějaké překážky z hlediska cest, mostů a obecně přepravy. Je tady i jedna možnost Bratislava-Dětmarovice a ukazuje to poměrně dobře na to, jak je složitý ten převoz, že je pro nás jednodušší vzít vlastně z Plzně na řeku, na Labi, do Německa a obět to přes Středozemní moře do Bratislavy a potom to dovést. Takže i takovouhle možnost zkoumáme, protože by to mohlo být jednodušší, než to vzít a z Plzně to převést do Dětmarovic i z hlediska času, financí, náročností, anebo pokud se připraví mosty, silnice. Víte občas, jak se mohou tyto státní zakázky prodloužit a potom už jsme úplně mimo čas. Čeká nás tady hodně věcí z toho, co musíme připravit a celá ta šance ohledně SMR-ek a být první je v tom, že když se tam dostaneme do dodavatelského řetězce jako partner, ne čistě jako zákazník, tak můžeme čerpat výhody nejenom u nás, ale i potom v zahraničí. Můžeme si tady jako první reaktor udělat tréninkové centrum, servisní centrum, akumulovat ideálně co nejvíce těchto znalostí, zkušeností v rámci republiky a potom je vysílat dál do světa, anebo si servisovat vlastní elektrárny. Takže to je ta věc, která se nám tady nabízí. Je to poměrně unikátní příležitost, protože pokud se vezmete ostatní projekty velkých zdrojů, tak už jsme čistě zákazník. Ale těch výhod tam může být hodně. Problémů bývá většinou o to víc, nebo těch podmínek na to, aby se cokoliv udělalo. Takže potřebujeme finance, protože bez financování se nedá postavit jaderná elektrárna. A všichni víte, že je problém, že ty náklady za začátku jsou hodně vysoké a potom i ten provoz, i když už je poměrně levný nebo není tak závislý na ceně paliva například, tak z hlediska financování se ty náklady odráží úplně nejvíce. A nebo tady máme otázku licenčních a povolovacích procesů a uvidíme, jak budou úřady i my připraveni na to, abychom povolili takovouhle první jednotku v rámci České republiky. Co vás tady může určitě zajímat, tak je výhled lidských zdrojů a kapacit, co bude potřeba. My teď v rámci ať už velkých nebo malých zdrojů dohromady očekáváme 8 000 lidí na přípravu, výstavbu a provoz. To je na straně investora jako takového, ale potom máme samozřejmě dodavatele, máme tady dodavatele technologie, dodavatele komponent a celkově se dostáváme až na nějakých 16 000 lidí, což je poměrně velká výzva pro celou republiku a jsem rád, že tady vy takhle sedíte, že se o to zajímáte. Hodně z vás už tady vidím, že v jaderné energetice něco dělá, takže budeme rádi, když víc a víc lidí bude přibývat. U nás v útvaru se to udráží poměrně velice dobře. Začínali jsme minulý rok na 3 zaměstnancích, v současné době jich máme 44, do konce roku plánujeme 57 a doufáme, že to už nebude čistě jádro mužská záležitost, ale že se to bude rozšiřovat i do širších okruhů a že bude čím dál tím víc žen. Takže za mě to je takhle vše. Moc krát vám děkuji. Nechám to teď na Honzovi a kdybyste měli dotazy, tak potom na konci. Tak krásný dobrý den. Je mi ctí stát tady před vámi. Moje jméno teda Honza Hejný. Jsem rád, že vám můžu říct to málo, co vím o malých modulárních reaktorech.
Jak bylo řečeno, jsem absolventem teda Českého vysokého učení technického, takže jsem vlastně rád, že zase můžu takhle se vrátit na půdu své alma mater, přestože teda jiná katedra, ale myslím si, že furt je to stejná rodina. Úplně kratěnce o mě, začínal jsem vlastně s jádrem koketovat opravdu hodně z kraje, už na nějaké střední škole, díky tady Pavlovi Šimáku jsem se účastnil nějakých jaderných maturit, na vysoké škole už jsem se účastnil jaderných univerzit, což jsou aktivity, které vám určitě doporučuji, různých stáží na té mlýně, až to vygradovalo v to, že jsem nastoupil jako operátor. Tu činnost jsem dělal nějakých dobře 5 let, následně jsem se přesunul do centrálního útvaru, který se staral o provoz vlastně obou jaderných elektráren. A teď poměrně čerstvě, asi 18 dní, jestli se nepletu, jsem integrální součástí teda už útvaru malých modulárních reaktorů, s kterým nicméně teda koketuju už docela dlouho, takže doufám, že budu vám mít určitě co předat. Tohle z toho, když se podíváme vlastně hned na první slide, je, co si představí umělá inteligence pod výrazem malý modulární reaktor. Je to poměrně aspoň zajímavý, nebo aspoň pro mě to je zajímavý. Mně se třeba líbí to, že už ta umělá inteligence vám začne generovat jeden za druhým takovouhle krásnou jako sérii, ve své podstatě takovou sériovou výrobu, fabriku plnou prostě malých modulárních reaktorů. To je jako krásný. Samozřejmě je to hodně umělecký obrázek, ale docela mě zaujalo, tak jsem se dovolil ho tady takhle použít. Budeme se bavit teda zejména o těch technologiích, se kterými dneska my koketujeme. Určitě vás trošičku zklamu, protože se nejedná o žádný revoluční změny oproti tomu, co provozujeme v současné chvíli. Nebudeme se bavit o solných reaktorech, o vysokoteplotních reaktorech nebo o nějakých opravdu jako jiných technologiích. Budeme se držet v tomhle směru docela při zemi. Ale to neznamená, že nenarazíme na poměrně zajímavé inovace, které prostě lidi z praxe vždycky překvapí a který nám trošičku možná i komplikují život, ale zároveň nám ho třeba budou i zjednodušovat. K tomu se dostaneme. Úplně na začátek, opravdu pár minut. Proč vlastně tady nastínil Lukáš, že budeme čelit vyšší spotřebě elektrické energie, odstavování uhelných zdrojů a tak dál, a tak dál, a tak dál. A proč my jsme se zaměřili na vůbec teda rozšiřování, řeknu, toho podílu výroby elektrické energie z jaderných zdrojů, obecně z jaderných zdrojů? Je to poměrně jednoduché. Když se podíváme, obrázek, který mluví sám za sebe, množství uvolněných nebo počet gramů uvolněného CO2 na vyrobenou kilowatthodinu energie pro jednotlivé zdroje. Vidíte, že prostě jádro společně s dalšími obnovitelnými zdroji na úplném konci. Čili ano, je to dobrá cesta pro dekarbonizaci. Když půjdu dál, tohle je obrázek, který nám zase říká, jakou plochu potřebuji zabrat, abych vyrobil 1 MWh elektrické energie. No tak k tomu se můžeme podívat logicky, že jádro se pohybuje na úplném dně, poměrně logicky, protože prostě ten jedný zdroj je extrémně koncentrovaný zdroj energie. Myslím si, že nás jednoho krásného dne tady někdo trumfne, bude to pravděpodobně fúzní elektrárny, ale to bohužel ještě čas k tomu nenazrál. Takže další argument, proč se toho držet. Co se týká peněz, spoustakrát se argumentuje jádro strašně drahý, to je, ano, jasně, v celku, když to prostě vezmete jako jednotnou investici, tak je to drahá záležitost, to jako o tom žádná. No ale když to přepočítáte, taky kolik vám to přinese parády, kolik to vyrobí té energie, že to není prostě poměrně právě jako řídký zdroj, ale právě velice koncentrovaný, velice hustý zdroj, tak koukneme tady zase na jednoduchý obrázek. Tady výstavba nových jaderných zdrojů a vidíte, že se si pohybujeme na úrovni stejné, jako jsou ostatní zdroje, které dneska vystavíme a které známe. Podotýkám, že tohle číslo platí v případě, že bychom si tu jadernou elektrárnu mohli objednat na eBay a někdo nám ji druhý den dopravil, což je to kouzlo, o kterém ještě potom budu mluvit. Další věc, jaderné elektrárny.
Není to nic, co bychom neznali. Celý svět, v úvozovkách prosím vás, celý svět provozuje nějakým způsobem jaderné reaktory a drtivá část světa vyspělého provozuje jaderné elektrárny v komerčním měřítku. To znamená, se podíváte Severní Amerika, samozřejmě Evropa ve velké míře, Asie. V současné chvíli v provozu dobře 440 reaktorů, spousta reaktorů už je odstavených, spousta reaktorů je čerstvě spuštěných. Dá se říci, že v tuhle chvíli držíme takový balanc posledních nějakých 20 let ohledně právě toho odstavování a zprovozňování těch jaderných zdrojů. Nicméně zkušenosti máme veliké, 20 000 reaktorů v součtu, čili nedá se říct, že bychom to jako lidstvo neuměli. Už jsem to trošičku nakousnul, odstavujeme jaderné elektrárny, ale zase taky zprovozňujeme jaderné elektrárny. Za posledních 20 let 107 odstavených, 100 zprovozněných, v tom je trošičku už první háček, když se podíváme, tak uvidíte, že vlastně ty horní sloupce jsou Evropa a vidíte, že ten podíl se mírně zmenšuje. Jo, tohle je vlastně výroba energie z jádra. A vidíte, že ta výroba prostě v té Evropě trošku klesá, neboť spousta těch odstavených jaderných elektráren právě byla v Evropě. No ale zároveň vidíte dole, že nám narůstá ten podíl té výroby v Asii. Takže my vidíme, že v jedné části světa my odstavujeme elektrárny v nějaké míře a v jiné části světa je stavíme. Bohužel samozřejmě dráty nemáme úplně roztahané takhle křížem krážem po světě, takže se nedá říct, že bychom si to nahrazovali, ale v celkovém součtu těch zdrojů tak to tak platí. No a co se týká ještě nějaký, řeknu, hodně zjednodušený provozní zkušenosti, tady se podíváte před nějakými 50 lety, nejběžnější využití jaderné elektrárny bylo něco okolo 60-70%. Dneska my ty jaderné elektrárny provozujeme s disponibilitou okolo 90-90%. Což je další gól pro tu jadernou energetiku, protože to provozujeme, umíme to provozovat a zároveň teda jsme v tom docela dobrý, evidentně. No a teď mi teda řekněte někdo ideálně, jaký je teda problém, proč bychom se měli bavit o nějakých nových zdrojích, o nějakých malých modulárních reaktorech, proč teda opouštět to, co umíme, to, co prostě známe a to, co už desítky let vlastně a desetitisíce reaktorů provozujeme. Ten důvod je poměrně jednoduchý a právě odráží trošku ten rozdíl mezi tím západním a tím východním světem. Tohle ten obrázek nám ukazuje, jak dlouho trvá postavit jadernou elektrárnu. Smutný trošku je, že když půjdeme do konkrétních v průměru, to vypadá docela hezky. Když se podíváte, tak se dostanete nějaký 6 let, 6 celá něco roku, řekněme, celosvětově. Jo? V jaderných elektrárnách tady byly, jejich stavba byla zahájena po 90. roce. To je poměrně důležitý, protože dřív i ten západní svět uměl ty jaderné elektrárny stavět poměrně rychle. Bohužel nebudu nějakým způsobem zabíhat do detailu, ale tuhle schopnost jsme trošičku přišli a v současné chvíli, když se podíváte na projekty typu Flamanville, typu Hinkley Point C, typu dostavba Mochovců a další, tak zjistíte, že se pohybujeme třeba u Flamanville nějakých 18 let, jo, u Hinkley Pointu dneska víme, že to bude minimálně 13 let. Mochovců dostavba byla plánována na 4 nebo 5 let, nakonec toho bylo nějakých 15, nebo možná i víc, teda teď přiznám se, nevím přesně, myslím si, že 15 let. Samozřejmě to nese sebou jednu důležitou věc, a to je navýšení rozpočtu, ale ne navýšení o 5%, 10%, ale o 200%, 300%. A v momentě, kdy ten neúplně levný zdroj se vám 3x až 4x zdraží, tak už se dostáváte do docela nepříjemné situace, jestli ta investice je vlastně správná. Jo, v tom dlouhodobém hledisku, jestli dává smysl. A takže proč se bavit o nějakých nových technologiích je zejména v tom, aby jsme dokázali tu výstavbu urychlit. A o tom se právě budeme bavit. To je jedna z těch hlavních motivací těch malých modulárních reaktorů. Další věc je, kde musíte stavět jaderné elektrárny. Musíte je stavět u nějakého velkého významného u nějaké jímky, kam můžete vlastně uvolňovat poměrně velké množství energie. Protože, jak víte, jaderná elektrárna standardní má, teď zaokrouhlím, jedna třetina, nebo 33%, řekněme, je účinnost jaderné elektrárny, takže když vyrobím 3000 MW tepla, mám z toho 1000 MW elektriky, ale těch 2000 MW já musím někam dostat, někam uvolnit. Ideálně do vzduchu nebo do vody. Jak už bylo řečeno, naše potoky se s tím docela těžko, horko těžko vypořádávají. Ve světě
ideální využívat ty největší jímky, což jsou moře a oceány, kde nějakých pár tisíc megawatt tepla není vůbec nic. U nás my halt musíme postavit nějaký přehrady, které nám zaručí, že ten průtok té chladicí kapaliny bude dostatečný po celý rok, aby jsme vlastně tu naši disponibilitu udrželi na těma 90%, aby jsme mohli vyrábět opravdu maximální množství energie v té jaderné elektrárně. Takže hledáme lokality, které jsou proto vhodné, což není jednoduchý. Lukáš už to nastěňoval, jakým způsobem se ty lokality hledají. A pokud ten zdroj je nějakým způsobem menší, řeknu, tak samozřejmě vy potřebujete i menší jímku toho tepla. No a ideálně, pokud je, řekněme, v rozumných mezích, tak se dají využít třeba i suché chladící věže. Když se podíváme na další důvod, tak už bylo nastíněno, odstavujeme uhelné elektrárny. Průměrný výkon, a teď mě nechytejte za slovo, ale řekněme průměrný výkon uhelného bloku v České republice je něco kolem 200 MW. Když to budete nahrazovat blokem, který má 1200 MW, jako můžete, ale samozřejmě se to nenahrazuje úplně jednoduše. Vyžaduje to extrémní investice do distribuční soustavy, extrémní investice do nějakých záloh v momentě, kdy ten obrovský zdroj vy odstavíte. Takže zase, nahrazuju něco, co má řádově stovky megawatt, tak to nahradím něčím, co má řádově stovky megawatt. Když mám tady na obrázku uhelnou elektrárnu, která má 4 kotle o výkonu 200 MW a já to nahradím, řeknu, třema malýma modulárníma reaktorama o výkonu 300 MW, tak dá se říct, že to je opravdu náhrada ekvivalentní. Zároveň, vy když máte takovýhle výrobny, jak už taky bylo řečeno, připojený na vyvedení tepla, abyste vytápěli blízký města, tak samozřejmě, když ta elektrárna jaderná potřebuje měnit palivo, potřebuje proběhnout nějaká údržba, tak je odstavená. A v tu chvíli byste vedle potřebovali nějakou obrovskou výtopnu, která bude nahrazovat tenhle ten zdroj. Takže byste ty 12 stovky tam vlastně museli mít dvě. Taky není úplně ideální záležitost. Takže jako náhrada to slouží lépe pro ty uhelné lokality. No a jaký inovace nám teda ty SMRy přinášejí? Na to se teď podíváme, projdeme si trošičku ty technologie a zároveň u toho si ukážeme vlastně, co která technologie má atypického. Obecně, malý modulární reaktor, dočtete se spoustu definic, dočtete se, že to má výkon do 300 MW elektrických, upřímně žádná regulace taková neexistuje, je to prostě jenom jako nějaký ustálený konsenzus, což neznamená, že malý modulární reaktor nemůže mít klidně 470 MW elektrických, anebo třeba 107, to je úplně jedno. Každopádně je to teda řádově nižší než velké bloky. Jsou vyráběny za stejným účelem výroba elektrické energie, výroba tepla, ať už to využíváme průmyslově právě i v nějakých třeba přidružených závodech. Ale hlavně je možné je škálovat, čili postavím dva bloky, postavím čtyři bloky, podle toho, jak velký výkon v dané lokalitě si můžu dovolit a jak velký třeba chci nahradit, nebo jaký tam potřebuji. Zároveň ta nižší koncentrace té energie, nebo ne koncentrace, ale nižší množství té instalované energie mi umožňuje využívat pasivní bezpečnostní systémy snáze. Ta inherentní bezpečnost u těch malých modulárních reaktorů je opravdu jako viditelná, to znamená prostě ten menší množství tepla logicky, já jsem schopný přes nějaký pasivní bezpečnostní systémy odvádět lépe do toho konečného do té koneční jímky tepla, než u těch velkých zdrojů. To je poměrně jednoznačný. Jak už jsem zmiňoval, cíl je zkrátit tu výrobu. O tom se budeme asi docela hodně bavit a to je opravdu největší dogma celého toho těch malých modulárních reaktorů. Zároveň malý modulární reaktory nejsou pouze lehkovodní, přestože já o nich budu mluvit, ale jsou to reaktory 3+ i 4. generace, čili zahrnují opravdu i ty vysokoteplotní, zahrnují ty sodíkový a tak dál a tak dál. Těch designů je opravdu velké množství. Nicméně my z pohledu instalace v České republice v nějakým krátkém horizontu budeme se bavit o těch lehkovodních. Rozklíčujeme si slovíčko, nebo zkrátku SMR. To, začneme od konce, to, že to je reaktor, nebo obsahuje to reaktor, to asi jsme už všichni pochopili, si myslím. Uvolňování energie probíhá úplně stejně jako ve standardním jaderným reaktoru, jako v Temelíně, jako v Dukovanech, jako ve Flamanville, jako prostě v Mochovcích, jako v Bohunicích, jako kdekoliv, v těch dalších 440 reaktorech na celém světě. Takže tam žádný velký dramatický rozdíl není, zkrátka štěpíme primárně uran 235 pomocí neutronu. Nemusíme se u toho nějakým způsobem zdržovat.
I ty základní prvky toho designu těch reaktorů jsou velice, velice obdobné. Mám prostě tlakovou nádobu, která obsahuje aktivní zónu, která obsahuje i regulační orgány, které musí být nějakým způsobem poháněny, nějakou instrumentaci. Mám vlastně ten primární okruh, který potřebuje v případě tlakovodních nějaký kompenzátor objemu a tak dál. To asi všichni nějakým způsobem známe. Tady na tom obrázku si můžeme jenom popsat opravdu tu základní osu, kdyby náhodou, tak základní osa výroby prostě elektrické energie. Tady vidíme jaderný reaktor s palivem, kde se generuje to teplo. Samozřejmě primární okruh uzavřený v containmentu. To teplo pomocí vlastně média toho chladiva proudí do parogenerátoru, kde díky tomu, že v sekundárním okruhu je samozřejmě nižší tlak než v tom primárním, tak dochází k vypařování té kapaliny, toho chladiva, toho sekundárního okruhu. Pára nám proudí na turbogenerátor, který nám vyrábí elektrickou energii. Zároveň pára potom kondenzuje v kondenzátoru. Ty dvě třetiny toho tepla já odvádím do nějaké konečné jímky tepla, jestli to bude takováhle Interson věž, jestli to bude věž s nuceným tahem, kde budou ventilátory, jestli to bude moře, nebo to bude nebože nějaký průtočný způsob třeba na řece, je v celku v tuhle chvíli jedno. Zároveň ta skondenzovaná voda teda mi proudí zpátky po nějakém přihřátí kvůli zvyšování účinnosti toho okruhu do parogenerátoru. Primární okruh obsahuje teda reaktor, kompenzátor objemu, hlavní cirkulační čerpadla a ten parogenerátor a bezpečnostní systémy. Úplně extrémně ve zkratce. Ať se máme od čeho odrazit, protože já to budu popisovat dál. Co se týká toho písmenka prvního, ať to jedeme pěkně systematicky po pořádku, tak to je small. To asi taky nemá smysl nějakým způsobem jako zdlouhavě překládat. To, že to je menší, už jsme zmiňovali. To, že se nám to vejde na plochu, kde nám dneska stojí chladící věže, včetně té chladící věže, tak to už jste taky slyšeli, to jste i viděli. Nicméně, když si vezmete, a teď prosím vás opravdu jako zaokrouhleně instalovaný výkon na jeden hektar, tak ono to furt plus minus prostě sedí. Jestli budete instalovat 2000 MW na nějaký velký areál, anebo budete instalovat 300 MW na příslušně menší areál, tak řeknu, ta hustota je velice, velice podobná. Takhle vypadá rozdělení těch reaktorů podle MAE. Vidíme, že ty velké reaktory jsou od nějakých 700 MW až třeba k nějakým dneska 1600. Ty malý modulární se pohybují v těch nízkých stovkách. Jestli to bude 400, jestli to bude 200, bych tuhle chvíli neřešil. A pak další kapitola, která stojí trošku sama o sobě, jsou mikroreaktory. Já se o nich opravdu malinka to zmíním, protože spoustakrát dochází k nějakým jako omylům řeknu a právě ty mikroreaktory evokují, že vlastně my ten malý modulární reaktor chceme naložit na nějaký kamion, někam to dopravit, tam to píchnout do zásuvky a provozovat, ale také to samozřejmě nefunguje. V ideálním světě by to takhle fungovalo pro ty mikroreaktory, ale ty malé modulární reaktory jsou moc velké na to, aby jsme to dělali takovýmhle zjednodušeným způsobem. Když se podíváte na takovéhle vizualizace těch malých modulárních reaktorů, tak ve svým podstatě já myslím, že byste ani netypli, že to vlastně je malý modulární reaktor. Vypadá to jako jaderná elektrárna v tom řezu, jako každá jiná. Pokud vám chybí to měřítko, tak skoro nemáte šanci rozeznat, o co jde. Tady, prosím vás, jenom zase pro tu ukázku, jo, mikroreaktor. Ale opravdu, to se bavíme o maximálně jednotkách megawatt elektrických, takže to není náš případ, to se hodí někam za polární kruh nebo někam na severní Kanadu k nějakým velkým dolům. Tak, no a teď to nejdůležitější, to písmenko M, to je modulární, což už jsem taky dneska zopakoval asi tisíckrát, takže to žádný překvapení není. Nicméně, hezký je, že každý designér to písmenko si vyložil trošku jinak. Někdo si řekl modulární, no tak já udělám třeba několik set nebo tisíc modulů a postavím z toho jadernou elektrárnu na místě. A udělám to, jako kdybych stavil tamhle Lego. Tak prostě každý jeden dílek je vlastně ten jeden modul, který já jsem schopný nějakým způsobem dopravit třeba na větším kamionu na ten site. Tam to pozapojovat v úzovkách jako to Lego, hodně to prosím vás zjednodušu, a mít z toho jadernou elektrárnu. Krásný. Tak když ten modul bude obsahovat nějakou technologii, která byla skonstruovaná, svařená, vyrobená, vyzkoušená v továrně, tak je to úplně ideální. Quality control prostě plesá blahem. Když jsem někdo jiný, tak si řeknu, no modul, tak ten modul by mohl být třeba celý ten primární okruh. Ten jeden modul by mohl obsahovat reaktor, kompenzátor objemu a všechny ty regulační orgány, bezpečnostní systémy a parogenerátory a všechno to bude v tom jednom modulu, bude to krásně kompaktní, to bude super. I takový jsou samozřejmě, to jsou ty integrální typy reaktorů. No a pak jsou tací, kteří jdou takzvaně zlatou střední cestou, prostě
modul je ta hlavní komponenta třeba toho primárního okruhu a na siteu já to potom kompletuju trošku podobně jako ty velký jaderný bloky. Zeptal bych se vás chválně, jestli někdo víte, aspoň zvedněte ruku, co je vpravo dole na tom obrázku. Nebo jestli si tipnete. Je to pan Ford, nebo továrna pana Forda. A myslím si, že vám asi dojde, proč jsem to tam dal, protože já vždycky říkám, my čekáme v tuhle chvíli na nějakého nového Forda. Jo? Nemusí to být, nebudu radši jmenovat, prostě na pana Forda, držme to anonymně v tuhle chvíli. Který dokáže ty jaderné elektrárny konstruovat takhle jakoby sériově. Samozřejmě asi nikdy to nebude takhle dotažený úplně do detailu jako u těho auta, ale to je ten náš cíl, to je opravdu ten cíl, aby nevznikaly ty projekty individuálně. Vemte si, že když vy postavíte Česká republika, postavili jsme Dukovany, pak generace to skoro zapomněla, postavil se Temelín, dneska ta generace už to zase zapomněla a budeme dělat zase nějaký jiný projekt. Oba ty projekty jsou velice rozdílný, přestože to jsou samozřejmě jako navazující generace, ale jsou hodně rozdílný, ty lidi mezi tím prostě nějakou zkušenost samozřejmě přenesli, ale ta doba je hrozně dlouhá. Pokud byste stavili ty bloky hodně podobné a s rozestupem jednotek let, tak samozřejmě to vám to půjde snáš, protože tu zkušenost a tu znalost vy můžete udržovat a předávat zase dalším plynule. To je idealizovaný přístup k tomu. Tak. Takhle vypadají jednotlivé moduly. Tady krásně vlastně je vidět ten Lego přístup. Je to tak hezky barevný, jako ty Lego kostičky skoro. Naposledy tady obrázek mikroreaktoru, už doufám, žádný neuvidíme. Myslím si, že už jsem tam žádnej nedal. Jo? To je zase vždycky jenom, jako, aby jsme věděli, o čem se bavíme. Nebavíme se o těch mikroreaktorech. Ale třeba tady vidíme modul. Jestli se tam dostanu. Tak, to zkusíme takhle. A, výborně. To je ten přístup, jak jsem říkal, že ten modul je vlastně celý ten primární okruh. Tohle to je v úvozovkách baterie, ke který je takhle přivedený dvě trubky napájecí vody, vyvedený dvě trubky s párou a to je vlastně všechno. Všechno zajímavé se děje vevnitř. Máme tam aktivní zónu, máme tam vlastně parogenerátory, máme tam bezpečnostní systémy, máme tam úplně všechno. Tak, no, jak už jsem zmínil, těch designů je opravdu nepřeberné množství. Jejich existuje soupis tady asi 80, jenomže on jich existuje možná násobně víc. To jako opravdu není konečný výčet. Obsahuje to všechny možný designy, nejenom ty lehkovodní. Obsahuje to pouze dva český projekty. Tady já jsem si dovolil jednu takovou vsuvku. Já to vždycky na těch besedách jako říkal, ale dal jsem si trošičku tu práci, abych to dohledal. V České republice já vím o 5 designech malých modulárních reaktorů. Česká republika má, řekněme, skoro 11 milionů obyvatel. Vyvíjíme přibližně 4,5 reaktoru nebo designu malého modulárního reaktoru na 10 milionů obyvatel. Když se podíváme na další státy, tak vidíme, že máme teda velký náskok. Takže nejenom, že umíme pít pivo, my umíme i jadernou energetiku. To je naše obrovská výhoda. Takže držme se toho. Nehledě na to, že třeba protíkám v Americe se těch designů vyvíjí přes 20, to jsou desítky. Jo? A i tak jsme lepší. Tak. A teď trošičku zpátky na zem. Budeme se bavit, jak už jsem zmiňoval, o těch lehkovodních reaktorech. To znamená tepelné reaktory smírně obohaceným uranem, s, řekněme, ustáleně do 5% obohacení uranu 235. Lehká voda slouží jako moderátor ke zpomalení těch neutronů, lehká voda zároveň slouží jako chladivo v té aktivní zóně, nebo v tom primárním okruhu, zároveň i v tom sekundárním okruhu, pokud sekundární okruh jako samostatně stojící existuje. Zvažovaný designy, já se budu držet té skupiny A, jak nastínil už kolega. V současné chvíli diskutujeme s větším množstvím těch designérů, ale popíšeme si, ať to stihneme, ty 4 z té první skupiny. Prvním z nich je, v abecedním pořadí, prosím vás, jo. První z nich je varný reaktor od firmy GE Hitachi. Je to, přestože název úplně nenapovídá, je to americká firma, takže design vyvíjený v Americe. A je trošku, vystupuje z té řady těch našich nám známých designů a i z řady těch ostatních, který tady mám napsaný, a protože to je ten varný reaktor. Co to znamená, si popíšeme za chvilinku. Newart, francouzská firma, zkušená firma, která vyvíjí integrální design tlakovodního reaktoru. Rolls-Royce, firma, která v jaderné branži je sice známá, ale ne jako konstruktér do současné doby, která vyvíjí teda poměrně velký malý modulární reaktor, 470 MW elektrických.
což je větší než jeden blok původního výkonu v Dukovanech. Takže můžeme říkat, že máme 4 modulární reaktory v Dukovanech, ale nebudeme to říkat nahlas. Westinghouse, firma, která vyvíjí taky jaderní elektrárny už desítky let, nicméně tenhle malý modulární reaktor je to druhý design jejich malýho modulární reaktoru, prvotní byl integrální, ten opustili a věnují se teď tady AP300, která sdílí hodně prvků s AP1000, to si již tak popíšem. Takhle vypadá tabulka základních parametrů. Na tom se asi nedočteme nic tak jako světoborného. Zjistíme, že životnost je něco kolem těch 60 až řekněme 100 let. Že používáme standardní palivo do 5% obohacení vlastně ve standardní konfiguraci, tak jak ho známe, že používáme vlastně buď to přirozený nebo nucený objekt, teda chladiva, že ty parametry toho primárního okruhu jsou takový, jaký je známe. Když se podíváme na ty tlakovodní reaktory, tak vidíme primární okruh 15, 15,5 megapaskalu. To je to, co známe prostě z Temelína. Když se podíváme, že parametry sekundární páry jsou někde na úrovni 7 megapaskalů, to, co známe prostě třeba z Temelína. Když se podíváte na ten varňák, tak ten samozřejmě trošičku vystupuje, protože ten tlak primárního okruhu už musí být na úrovni té páry, protože samozřejmě dochází tomu varu už v té aktivní zóně nebo v té tlakové nádobě reaktoru, tak tam máme ten tlak opoznání nižší. Nicméně parametry té páry jsou furt plus minus stejný, držme se nějakých 300 stupňů, ať jako zaokrouhlím. Co je trošku vystupující z té standardní konvence těch velkých jaderných elektráren, tak je kampaň, přestože existují jaderné elektrárny velké, které pracují i na 18, teď Temelín bude taky pracovat na 18-měsíční kampani, i na 24-měsíční kampani, tak u těch malých modulárních reaktorů je to, řekněme, skoro základ. Některé vidíme, že chtějí pracovat i ve dvojnásobné kampani, to znamená 48 měsíců. A co je nejdůležitější, jsou ty koncept bezpečnostních systémů, jak jsem říkal. Ta inherentní bezpečnost je opravdu hmatatelná u těch malých modulárních reaktorů a my to chceme využívat. Proto bez pasivních bezpečnostních systémů určitě to nepůjde. Tohle je poměrně zajímavá tabulka, můžete si to schválně někam obsat a za pár let sejdeme znova a uvidíme, jak úspěšný ty designy ve světě budou. Nicméně vidíme, že ty malý modulární reaktory nám klepou na dveře. Jo, není to, že bychom říkali, do 10 let chceme zahájit výstavbu nebo do 15 let budeme mít licenci. Výstavba by měla být zahájena již letos v Ontáriu. Právě varný reaktor, Rolls-Royce, výstavba na ještě nespecifické lokalitě v následujících, řekněme, 3, maximálně 4 letech, Westinghouse do konce desetiletí, Newart stejně tak. Tak a teď trošičku k popisu těm technologií. Já to vezmu zevrubně, protože toho je poměrně hodně, když budete mít dotazy, tak se můžeme bavit hloubš, kamy znalost a nějaké tajemství prostě dovolí. GE Hitachi je, jak jsem říkal, varný reaktor, což je pro nás trošku netypický. V České republice nejsme zvyklí na varný reaktory. Nejsme zvyklí na to, že se nám prostě chladivo primárního okruhu vaří v té aktivní zóně. Bude to pro nás trošku nezvyk, bude to nezvyk pro naše, řeknu, asistenty z Ústavu jaderního výzkumu, bude to nezvyk i pro regulační úřad, pro SUJB. Nikdo z nás vlastně tu praxi v tomhle směru nemáme a budeme případně muset nabít tady tu zkušenost, která je poměrně specifická. Ten design, jak už jsem popisoval, je založený na pasivních bezpečnostních systémech. Důležitý je, že vlastně OPG, což je teda kanadská firma v tom Ontáriu, letos chce zahájit výstavbu, licence má být pro tu výstavbu také letos. Když se bavím teda o těch tlakovodních a varných reaktorech, tady prosím vás jenom zase základní takový trošku zjednodušený schémátko. Případně, kdyby někdo úplně nevěděl, tak ať mi rozumí aspoň trošku. Ten náš standardní design tlakovodních reaktorů vypadá takto, jak už jsem popisoval ty základní prvky, prostě reaktor, čerpadlo, parogenerátor, nějaký kompenzátor objemu, protože všichni doma máte určitě nějaký topný systém, tak víte, že potřebujete něco, co vám kompenzuje objem toho primárního okruhu. No a pak máte ten sekundární okruh, který vyrábí, řeknu, tu elektrickou energii z té tepelné energie. Standardní schéma. Zjednodušené schéma tlakovodních reaktorů. Vidíte, že tady toho spoustu chybí. Ten design je opravdu mnohem jednodušší, což je jeho velká výhoda. Nemáte tady ten kompenzátor objemu, nemáte tam ten paragenerátor, což je poměrně komplikovaná, ale bariéra mezi primárním a sekundárním okruhem, velice užitečná. A třeba tady nemáte ani nějaký cirkulační čerpadla, nenutně.
Samozřejmě to má svoje výhody, má to svoje nevýhody, asi tak jako všechno na tom světě. Ty výhody, jak to už jsem zmiňoval, je to prostě jednodušší, je tam toho míň, když je tam toho míň, rychleji se to staví, je to levnější, i na tu údržbu je to prostě snazší, protože se nestarám o toliko zařízení. Zároveň to má svoje nevýhody, protože ta potenciálně aktivovaná pára mi proudí přes turbínu. Čili v případě nějakých nečistot já si můžu zakontaminovat celý sekundární okruh, vyžaduje to nějaký specifika v té údržbě. A jak jsem říkal, pro nás je to poměrně neznámý design, je to prostě know-how, který bychom museli nabít. Když se podíváme na to schéma toho GE Hitachi, tak krásně vidíte, že to je podobné jako na tom zjednodušeném obrázku předtím, kde tady máte tu tlakovou nádobu reaktoru v containmentu schovanou, takhle máte prostě pára na turbínu přes sekundární okruh zpátky. Zajímavost je tady jedna, a to je tahle střední část chimney. Je to komín, který slouží k urychlení tahu té parovodní směsi tím reaktorem. Z jednoho prostého důvodu, že tenhle design je tak zjednodušený, že vlastně neobsahuje žádný čerpadla na primárním okruhu, který by nuceně který by urychlovali ten proud toho chladiva přes aktivní zónu. Pouze přirozeným tahem. Což je poměrně specifický design, má to svoje výhody, má to svoje nevýhody. Nevýhoda je poměrně třeba na bílední v tom smyslu, že když vy budete chtít dělat nějaký regulace, vždycky musíte počkat na tu fyzikální vazbu. Jo, když já začnu generovat víc tepla, tak se mi samozřejmě urychlí ten proud toho chladiva, no ale ne takhle. Jo, musíte chvilku počkat, až se to nahřeje, ono se to zase rozběhne. Čili ty všechny změny musí být jako pozvolnější. Když máte ty čerpadla, tak standardně ty čerpadla běží prostě na jedných otáčkách, takže vlastně to jako řeknu neřešíte, ale hypoteticky, kdybyste ten proud chtěli urychlit, tak samozřejmě jako můžete, pokud by to bylo možné pomocí těch čerpadel. Tady vy zkrátka čekáte a jste vázáni na tu fyziku. Na druhou stranu to čerpadlo se může porouchat, může vypadnout, může vám vypadnout rozvodna, může se prostě stát něco v elektrické soustavě. Tady se to stát nemůže. Nemusíte se o to čerpadlo starat, protože tam žádný není. Ten proud tam zkrátka bude vždycky. Nucená cirkulace, tu jsem vlastně popsal zároveň taky, to je jednoznačný a umožňuje vám to ještě jednu věc poměrně důležitou, a to, že ten průtok toho chladiva tou aktivní zónou je samozřejmě násobně. Může být násobně větší, to znamená, můžete odvádět násobně víc energie z té aktivní zóny. Takže hustota toho výkonu může být větší. Čili z menšího zdroje já můžu dostat víc tepla. Samotná firma GE Hitachi poměrně známá ve spoustě odvětví. Pro nás důležitý je to jaderný, kde opravdu fungují už desítky let a provozují ty varné reaktory po světě, udržují je, mají na to opravdu zaběhlý už ten supply chain. Dneska mají navázáno spoustu spoluprací s jinými různými evropskými firmami na instalaci těch jaderných elektráren například v Polsku. To je hodně promílený a hodně jako známá spolupráce, která samozřejmě obsahuje nějaký finanční výpomoc ze strany teda těch polských firm pro dovývoj toho designu u toho GE. Zajímavosti toho designu jsem popsal, je jich tam ale celá řada. Ku příkladu je to, že konstrukce reaktorové budovy je taky taková modulární, aby jsme urychlili tu výstavbu, jak jsem zmiňoval, aby jsme ji zjednodušili, aby jsme nemuseli dělat takový ty velký exkavace, prostě tak ve svý podstatě, jak kdybyste dělali nějakou studnu, když to přeženu. Přivezete na site takovýhle prstence, ze kterých vlastně na místě složíte tu reaktorovou budovu, dojde k nějakým pár obvodovým a takhle svarům, který spojí tady ty prstence, vylejete ten meziprostor případně betonem, aby se zpevnila ta konstrukce a máte v úzovkách hotovo. Je to zkrátka jednodušší způsob výstavby. Zároveň to obsahuje takový specifikum, což jsou takový rychločinný armatury přímo také připojené na té tlakové nádobě, aby eliminovaly riziko vlastně velké large break locky. To znamená roztržení toho primárního potrubí s nějakým velkým únikem toho chladiva, čili hypoteticky v tomhle designu se vám nemůže stát, že by došlo k vyprázdnění té tlakové nádoby reaktoru, to znamená odhalení aktivní zóny. A bezpečnostní systémy, tady máte umístěný velký výměníky vlastně v obrovském bazénu, který je přímo nad tou tlakovou nádobou reaktoru a zase pasivním způsobem pouze otevřením jednoho jediného ventilu tady dojde přirozeně vlastně k rozběhu té cirkulace takhle přes ten bazén a ten konečná jímka tepla je tady nad hlavou. Poměrně jednoduchý design. Co se týká aktivní zóny, využití standardního paliva. Prosím vás, tohle BVRka už jsou provozovaný desítky let, jejich na světě opravdu hromada. V současné chvíli
se úplně nestaví, není to úplně jako ten design, který by se upřednostňoval, nicméně ta zkušenost s nimi je opravdu veliká. Paliva je dneska snad 12. nebo 13. generace vývoje paliva, takže opravdu zkušeností spoustu, co je poměrně logické u těch varných reaktorů, jako je specifické, takže nevyužívají kyselinu boritovou v primárním okruhu, jednoduše proto, protože prostě vy ten primární okruh vyvařujete, takže byste to neustále destilovali. Tak, další design, Rolls-Royce. Tlakovodní reaktor, tu tabulku jsme si prošli, takže já půjdu rovnou k tomu designu. Tlakovodní reaktor o třech smyčkách je velice, velice podobný tomu, co dneska známe. Co dneska známe na tom Temelíně, co známe na těch Dukovanech, co známe z těch standardních tlakovodních reaktorů. Poměrně vysoký výkon na malý modulární reaktor, těch 470 MW. O nucené cirkulaci, čili zase máme ty čerpadla, o kterých jsem před chvilinkou mluvil. Využíváme pasivní aktivní bezpečnostní systémy. Ty aktivní bezpečnostní systémy jsou tam vlastně jako další bariéra ochrany do hloubky, čili ale jako na podobné bázi, jako známe z Temelína, ale vždycky tam prostě máme ty pasivní bezpečnostní systémy na konci, na které se můžeme spolehnout. Je to jednoblokové uspořádání, jako necíc většina z nich, ale valná část. A je to britský design, který nějakým způsobem se účastní i britské soutěže a je docela dobře podporovaný vládou, což je jeho velká výhoda. A už probíhá jeho licencování, čili poměrně významný progres. Když se bavíme o těch pasivních a aktivních bezpečnostních systémech, tak jenom pro zjednodušení. Aktivní bezpečnostní systém je to, co my dneska známe na těch standardně provozovaných jaderných elektrárnách typu Dukovany, typu Temelín. Tohle je obrázek té konečné jímky tepla, kam já uvolňuji třeba to zbytkové teplo na jaderné elektrárně Temelín. Vidíte, že takovýhle krásný bazén s takovýma fontánkama, abyste zvětšili tu plochu nebo tu množství toho tepla, který můžete té atmosféře předávat. Samozřejmě, když chcete udělat fontánu, potřebujete nějaký čerpadlo, který tam bude tu vodu hnát. Když máte čerpadlo, tak to čerpadlo potřebuje nějaký eskářet, to znamená nějaký prostě nízký napětí, no a zároveň potřebuje samozřejmě poměrně vysoký napětí, abyste taky napájeli to čerpadlo, aby se vám vůbec točilo. Aby se vám točilo takovýhle čerpadlo, tak potřebujete stovky kilowatt. To není úplně málo. A vy je potřebujete vždycky, protože to je bezpečnostní systém. Takže nestačí, že tam mám tu 400-kovou linku, přes kterou já standardně vyvádím elektriku a můžu si ji odsud brát. Já potřebuji nějakou rezervní linku, kdyby náhodou ta 400-ka nebyla, no a když nemám tu 110, tak já potřebuji ještě něco jiného. Já potřebuji třeba ty diesel generátory, který známe z Temelína. Kdo byl, tak určitě ví, velikánský budovy, v tom ještě větší, ne, to by se tam nevešel, ale prostě veliký lodní motory, který původně měly sloužit na lodích, nějakých 6,3 MW elektrického diesel generátory, který ale musí startovat a musí opravdu během pár desítek vteřin najet na plný výkon. No tak to asi nebude motor, který tam někde stojí zaprášený a když ho potřebuju, tak nastartuju. Ne, vy tam přes něj cirkulujete teplou vodu, abyste ho udržoval nahřátej, vy tam cirkulujete teplý olej, tak aby byl neustále mazaný ten motor, vy ho jednou za čas musíte protočit, jednou za trošičku delší čas ho musíte nastartovat, musíte vyzkoušet celou tu sekvenci, musíte se o to starat a je to hrozně drahý i na údržbu, a je to hrozně drahý na investici a máte to tam všechno třikrát. Jsem se trošku rozvášnil. No, pasivní odvod tepla je samozřejmě o něco jednodušší. Proto se k tomu směřuje. A vy, když tohle si všechno odpustíte v ideálním případě a necháte tam jedno potrubí s jednou armaturou, která je teda zdvojená, protože prostě musíte mít nějakou jistotu, že ta trasa bude průchozí, kde prostě přirozenou cirkulací to teplo zbytkové z té aktivní zóny vy takhle odvádíte do tady toho obrovského bazénu, který vám tvoří tu koncovou jímku, ten koncový jímač tepla, tak je to o něco jednodušší, než celá ta série, co jsem před chvilkou popisoval. Tak. Projekt Rolls-Royce CMR má těch specifik o něco víc ještě a to největší je jeho modulární přístup. To je právě ta LEGO elektrárna, nebo ten, který si představuje tu výstavbu jako LEGO asi v největší míře. Takhle vypadají jednotlivé moduly, vidíte, že obsahují už tu technologii, takhle by se vezly na ten site. Jo? Ten modul zároveň tvoří i konstrukci té elektrárny. To není jenom o tom obsahu, co v tom modulu je. To zároveň je součást toho baráku, ve kterém to bude stát. Zároveň to tvoří transportní kontejner, takže opravdu vy nemusíte to překládat, nemusíte to instalovat, nemusíte to na místě nějakým způsobem složitě řeknu svařovat, nemusíte tam zkoušet. Všechno tohle z toho v ideálním případě už by bylo hotové ve fabrice. Když ten modul obsahuje celý ten systém, tak potom ho můžete vyzkoušet klidně ve fabrice a tam ho dovést a už víte, že je v pořádku.
Pro SK Red moduly, kde vidíte, že má také nastrkaný ty skříně, tak je to poměrně dobře představitelný. U těch technologických modulů je to trošku komplikovanější, zejména v případě, že to obsahuje nějaké velké výměníky a tak dále, tak samozřejmě to takhle nejde. Každopádně takovýhle modulární systém existuje i třeba na Temelíně, máme regulační olej na turbíně, který je v takovémhle jednom modulu. Prostě je to funkční systém. Pokud jich budete mít dostatečné množství, tak z toho můžete postavit jednu elektrárnu. A to největší kouzlo je, že ty moduly vy budete stavět na tom běžícím pásu, v té sériové výrobě. Dostáváme se tomu Henrymu Fordovi. A vlastně tenhle ten koncept si Rolls-Royce nevymyslel, jen třeba loni, ale oni takovým způsobem vyrábějí letecké motory. Si můžete dohledat, případně se můžete klidně podívat, určitě vám to rádi ukážou. Je to hrozně krásná fabrika, kde staví ty komplikovaný, složitý letecký motory a staví to opravdu jako Lego, nebo ne Lego, jako Lego technik, a tím trošku fandím. Jako technika, ale je to prostě technik pro velký kluky, kde opravdu na každé fázi vy máte přesně stanovený počet matek a šroubků a prostě přesně víte, co kam patří, máte na to nádhernou návodku a o každém tom kroku vy máte už záznam, že byl provedený, jak byl provedený, že byl provedený správně, třeba se správným momentem utažený ten šroub a tak dál. A v momentě, že na závěr to chcete zkontrolovat, tak máte prostě digitální záznam o každém tom kroku. No, to třeba tady vidíte ten digitalizovaný momentový klíč, který prostě vám zaznamená každý pohyb, který uděláte. Zajímavá záležitost. Ta výstavba, jak už jsem zmiňoval, je asi ta největší achillova pata prostě těch jaderných elektráren. Trvá strašně dlouho, tím, jak trvá dlouho, tak je strašně drahá, tím, jak se prodlužuje, tak je to ještě dražší, tím, jak je to dražší, tak je to znova dražší, protože prostě ty peníze jsou taky drahý, taky se musí platit. Proto je cílem opravdu to zjednodušovat. Zjednodušovat to v tom smyslu, že vy si třeba uděláte i u těch velkých jaderných elektráren, uděláte nějaký modul, jeden, který potom instalujete už do té stavby naráz. Jo, nenosíte tam trubku po metru, ale prostě celé třeba takhle patro vzduchotechnik, to je obrázek z Ameriky, z Voktlu trojky. Jo, to je opravdu ta naše snaha, zjednodušit to. Nedělat takovýhle velikánský výkopy prostě, ale udělat to v uvozovkách v rozměru toho té reaktorové budovy, udělat, spustit tam, řeknu, z kruže té reaktorové budovy takhle jako do nějaké studny a v tomhle směru to zjednodušit, urychlit. Samozřejmě si představte ty rozměry, jo? Ta hloubka je, řekněme, třeba 30 metrů, šířka je skoro 40 metrů, rozměry to jsou obrovské a furt je to jednodušší, než dělat standardní obrovitánský prostě výkop. Pokud byste ještě ke všemu měli takovýhle pěkný řetězec, kde na začátku vy sestavíte komponenty, ty komponenty dovezete do jiné elektrárny, do jiné fabriky, v té fabrice to namontujete do těch modulů, ty moduly potom jako celek, už jak jsem říkal, vyzkoušený prostě kompletní technologický systém dovezete na ten site, tam vlastně ho posadíte na ty jiné moduly a tím zkonstruujete celý ten sekundární okruh a i ten primární okruh, tam, kde to je možné, tak je to krásně, vlastně krásná sériová výroba ve velkém rozměru. A můžete to hlavně opakovat, jo? Můžete to opakovat, kolikrát budete chtít, dokud tu znalost máte, dokud máte tyhle ty fabriky už nastavené, tak to prostě je poměrně jednoduše, v uvozovkách opakovatelný průběh. Tak, popisoval jsem, firma vlastně Rolls-Royce je opravdu dlouho etablovaná i teda v tom jaderném biznisu, nicméně ne úplně v tom komerčním, oni se zaměřovali spíš na ty modulární reaktory, které plavou pod zemí, pod vodou, pro ty vojenské aplikace, takže o tom nám toho moc nepovědí, nicméně zkušenost prostě z tohohle biznisu mají poměrně velikou. Tak, tady máme ještě nějaký obrázek vlastně té Lego výstavby. Je to poměrně specifický, co se týká aktivní zóny, ale tak je to standardní tlakovodní jaderný reaktor se standardním palivem. Trošku nezvyklé je, že vlastně nevyužívají kyselnou boritou, taky jako ten varňák, ale u těch tlakovodních my jsme na to zvyklí. Oni nepoužívají kyselnou boritou, dostaneme se k tomu, jak vlastně, jaká je ta motivace. Má to zase nějaké efekty. Nedobrý, že prostě vy musíte kompenzovat tu reaktivitu logicky nějakým jiným způsobem, vyhořívajícími absorbátory, které vám ale v tom dlouhodobém hledisku za stolik nepomůžou, takže musíte využívat regulační orgány, kterých tam ale zase musíte mít poměrně hodně. Potom já to tady teď nemám, to výko reaktorové nároby má poměrně hodně průchodek, což taky není úplně ideální záležitost. Přesuneme se k dalšímu designu. Pavel, já tě možná poprosím, kolik je hodin?
17.20, dobrý. Tak už to urychlím. Westinghouse. Zase, tlakovodní reaktor, tak jak ho známe. Je to jednosmyčkový reaktor, který vychází z AP1000. Čili kdo zná AP1000, zná AP300, když to přeženu. Chtějí vycházet co nejvíce z té AP1000, ty zkušenosti, ale sdílet i ty komponenty, tam, kde to je rozumné. Třeba ten parogenerátor slouží na amerických tlakovodních reaktorech jako náhrada, je to Delta 76, můžete si to prostě najít, slouží prostě jako náhrada těch starých Westinghouseských parogenerátorů v těch elektrárnách, kde se ty pak už je měnili, čili je to vyzkoušená komponenta, hlavní cirkulační čerpadla využitý z AP1000, ta modulární výstavba, ten koncept celý vychází z té AP1000. Co nejvíce inspirovat u něčeho, co už funguje, co už mám ověřený, co mám zlicencovaný, co mi urychlí celý ten průběh přípravy tohohle takového velkého projektu. Opět původně uvažovali bezborový provoz, nakonec se vrátili k tomu boru, ale jenom v nízkých koncentracích, takzvaně low boron strategy. Proč? Ten bor má několik nevýhod. První z nich je ta, že reakcí, vlastně absorpční reakcí na boru vám dochází ke vzniku tritia. Tritium je něco, co vy potom se toho musíte zbavovat, tím, že to vypouštíte. Samozřejmě je to regulovaný v nějakých velice nízkých koncentracích a čím méně toho vyrobíte, tím méně toho musíte vypouštět. Čili čím méně borů v aktivní zóně, tím méně tritia, první věc. Druhá věc, kyselina borita jako taková je na seznamu vlastně nebezpečných látek. Dle Evropské unie má nějaké dopady na plodnost a tak dál, čili minimalizuje se její využití. Všichni se bojí, že jednoho krásného dne může dojít klidně k zákazu využívání téhle kyseliny. Čili pokud ji tam nebudete využívat, nebudete ji tam potřebovat, tak se nemusíte bát. Obecně řízení reaktivity v aktivní zóně nebo v reaktoru probíhá samozřejmě pomocí regulačních orgánů, to znamená těch klastrů, těch klacků, které buď strkáme ze zhora v případě těch tlakovodních reaktorů nebo ze spoda v případě těch varných reaktorů, což jsem nezmínil u toho GE. No a zároveň používáte vyhořívající absorbátor, který je přímo v těch peletkách toho paliva a dále standardně u těch našich reaktorů se využívá ta kyselina boritá. Když nevyužíváte kyselinu boritou, musíte to nahradit něčím jiným. Jak už jsem říkal, buď to máte větší počet těch regulačních orgánů, nebo zároveň tam dáváte třeba víc toho vyhořívajícího absorbátoru, což má zase další efekty. O tom by vám fyzici, kteří navrhují aktivní zónu, mohli povídat hodiny a hodiny a hodiny. Tak. Projekt Westinghouse, jak jsem říkal, když se podíváte, tak je to opravdu na první dobrou hned poznáte. Vidíte prostě reaktor, kompenzátor objemu. Máme tady jednu horkou větev, což je trošku nezvyklý, tak máte jiný počet horkých smyček, než je těch studených, čili jedna horká, dvě studené, dvě čerpadla, jeden parogenerátor. Poměrně jednoduchý design. Firmu Westinghouse známe už také velice, velice dlouho. Z velkých bloků známe ji vlastně i z Temelína, kam nám dodávali SKŘet a nejen SKŘet. Je to firma, která si zažila mnoho, včetně bankrotů, ale co nás nezabije, to nás posílí, takže si z toho odnesli spoustu zkušeností právě z výstavby jedné elektrárny na Voktlu. Když půjdeme dál, tak ty zajímavosti je to, že oni také se drží toho modulárního způsobu výstavby, nicméně ne v takovém měřítku jako třeba ten Rolls-Royce, trošičku menším, těch modulů tam mají víc, neplní tu konstrukční roli, plní zejména tu roli prostě transportní a zároveň vám umožňují instalovat ten systém prostě jako celek a vyzkoušený a tak dále, jak už jsem popisoval před chvilkou. Palivo je standardní, až na to, že uvažují o využití mírně vyššího obohacení až 7%, což by mělo za následek prodloužení kampaně, řekněme, k těm 48 měsícům, vyššího využití toho paliva, vyššího vyhoření toho paliva a tak dále. Nicméně standard design v tuhle chvíli počítá s 5% obohacením, tak jak je na těch konvenčních elektrárnách zvykem a do budoucna uvidíme, jak úspěšní v tomhle projektu budou. Tak, přistoupíme k poslednímu, což je Newart, francouzský design, velice specifický, protože to je integrální typ reaktoru, je to dvojblok, tady vidíte vlastně tu reaktorovou budovu, která obsahuje jeden vlastně containment a druhý containment v té reaktorové budově, mezi nimi umístěný teda bazén vyhořelého paliva. Co znamená integrální? Tady na levém obrázku vy krásně vidíte ty smyčky, že jo? Nebudu specifikovat, co tohle je za typ, ale je to jedno, prostě 4 parogenerátory, 4 HCčka, reaktor, tady máme kompík, no nebo to všechno máte takhle v jednom tělese kompaktně umístěné.
Jo, ten smyčkový design, to je to, co jsme ukazovali doposavať. Nevýhoda toho smyčkového je ta, že tam máte to potrubí hypoteticky může prasknout, je to ta známá large break locka, kterou musíte prostě napočítat, musíte tam mít systémy, které vám budou v případě takovéhle nehody krmit ten reaktor, tak aby nikdy nedošlo k tomu jeho vysušení. Případně budete instalovat nějaký systémy typu to GE, který vám uzavřou ty hlavní cirkulační potrubí. Takže je to něco, s čím se musíte vypořádávat. Pokud vy to máte všechno v té jedné baterii, řekněme, tak tohle to řešit nemusíte, protože samozřejmě nemůže dojít k tomu, tam to potrubí není, tak nemůže prasknout. Takže to je ta výhoda. Zároveň ale to má spoustu nevýhod, protože když chcete nacpat spoustu takhle sofistikovaných, velkých, složitých zařízení do jednoho modulu, tak to musíte hodně zmenšit. Když to zmenšíte, tak zároveň samozřejmě snížíte trošku i ten výkon, řeknu. Takže vy máte ve výsledku trošičku větší ten modul o trošku menším výkonu. No, protože obsahuje hromadu těch zařízení. Ale jak jsem říkal, má to i své bezpečnostní výhody. Tak, samotný Newart je teda plně integrovaný design. Vlastně ta obálka, co vidíte okolo, tak to je jakoby ten containment, který oni, což je jich takový specifikum, chtějí dopravovat vlastně ve třech prstencích. Nevýhoda je, že ten prstenec má, teď jestli mě paměť nešálí, asi 16 metrů, což zase pro země, které mají moře nebo nějaký opravdu velký řeky, je poměrně v pohodě, ale pro nás s těma potokama zmíněnýma už je to složitější a ty dopravní trasy nám rozhodně neumožňují dopravovat takhle rozměrné náklady, takže to jsou věci, které se musí řešit. Obsahují taky specifický deskový titanový parogenerátory, což je něco, co vlastně komerční elektrárny v tuhle chvíli neznají. My používáme standardně trubkový, ať už to jsou třeba protiproudy, ale nejčastěji prostě u trubky, ať už teda samozřejmě vertikální nebo horizontální. Jsou bezborová technologie, zmiňoval jsem ty důvody proč. Ještě možná trošičku k tomu integrálnímu uspořádání. Jeho drobná nevýhoda je to, že samozřejmě vy, když budete dělat údržbu čehokoliv, tak musíte vždycky ten reaktor poměrně důkladně rozebrat a není to úplně nejjednodušší operace. Čili pokud se čemukoliv chcete dostat, je to trošku možná zdlouhavější a komplikovanější, než když to máte vlastně na ruce, tak jako u těch smyčkových reaktorů. Nicméně, jestli mě uslyší kdokoliv z údržby z Temelína nebo z Dukovan, tak si mě asi chytí, protože když jim řeknu, že na to mají víc prostoru, tak rozhodně nemají. Znamená, že tam, kdy byl, tak víte, jak je to stísněný a jak je to tam komplikovaný. Jo. Tak. Na druhou stranu tady si myslím, že to bude ještě komplikovanější. Tak. No a dostáváme se pomalinku ke konci, ale ještě chci zmínit 2-3 fakty. Newart a RDF je to firma, která už je opravdu zaběhlá. Funguje opět desítky let, provozuje desítky reaktorů ve Francii. Výhoda vlastně Francie je, že tu zkušenost oni mají obrovskou z té flotily. A to slovo flotila chci, abyste si nás pamatovali, protože to je to důležité, co nám zase přináší ty SMR. Vy když udržujete prostě jednu elektrárnu VVR 1000, jednu elektrárnu VVR 440, tak potřebujete komponenty pro ní a pro ní potřebujete mít nějaký supply chain, který umí dělat tu technologii i tu technologii. Oni se trošku odlišou, samozřejmě mají nějaké podobnosti, ale odlišností je tam poměrně hodně. Vy když budete mít 40, přeháním 10, 15 reaktorů stejného typu, tak můžete mít prostě partu lidí, kteří to umějí a můžou jezdit z jednoho sajtu na druhý, tak jak to vlastně dělá třeba firma GE Hitachi už taky desítky let, protože ty jejich varní reaktory oni udržovali v Japonsku, v Německu, kdekoliv, prostě v Americe postadili odstávkovou partu na letadlo, dopravili přes celý svět, tam oni to frajeři udělali. Já teda nechápu, jak to dělali podle japonských teda předpisů, ale to už je jedno a zase letěli zpátky. Takže to je prostě zkušenost, kterou vy můžete nějakým způsobem využívat. Zóna havarijního plánování, teď nevím, jestli to Lukáš naznačoval, nicméně zase zopakuju inherentní bezpečnost těch jaderných elektráren, těch malých modulárních reaktorů, ta nízká pravděpodobnost poškození, řeknu aktivní zóny, velice nízká pravděpodobnost uvolnění radioaktivních látek do okolí, malá koncentrace nebo malé množství toho inventáře v té aktivní zóně vám umožňuje to, že uvažujeme alespoň, že by tam zóna havarijního plánování zkrátka byla na hranici toho plotu, protože ten vliv té elektrárny i v případě té nejtěžší havárie je zanedbatelný pro to okolí. Takže držme palce tak, aby to opravdu bylo na té hranici. Je to podle legislativy nějaký docela zdlouhavý proces, uvidíme. Nicméně garantuju vám, že ta zóna havarijního plánování bude rozhodně mnohem menší než u stávajících jaderných elektráren.
Krásný, co je vidět, že třeba pro Dukovany vidíte, přestože jeden blok Dukovan má poloviční výkon, celá elektrárna je stejná, řeknu, v instalovaném výkonu, tak pro Dukovany je ta zóna právě 20 km, pro Temelín je 13. A je to přesně z toho důvodu, že Dukovany jsou trošku starší koncept, nemají containment, ty havarijní scénáře jsou tam prostě trošku jiný. A teď vidíme, že prostě v momentě, že by to, ta bezpečnost byla zase na vyšší úrovni, tak my zase zmenšíme tu zónu, až teda řekněme na ten plot v ideálním případě. A mohli bychom využívat lokality zase ty, které nám pro ty velké bloky využívat nemůžeme. Ten fleet jsem zmiňoval, nemá to cenu teď jako rozebírat dál, ale přesně to je ono. Pokud máte dvě elektrárny, ještě každou trošku jinou, anebo jich máte 60, který vycházejí z nějakého podobného designu, tak je to samozřejmě velký rozdíl. A to je vlastně všechno. Jsem se přerušil sám sebe v uprostřed věty. Já vám děkuju za pozornost, jsem rád, že jste vydrželi až sem. Určitě jsem zase přetáhl, což je mým takovým nedobrým zvykem, ale příjemným překvapením je, že jste to přečkali. Pokud máte jakýkoliv dotazy, tak je strašně rád uslyším. Pokud budu vědět, tak na něj odpovím, což když tak si něco vymyslím, to je celku jedno. Dělám srandu samozřejmě. Pane inženýre, já vám moc děkuju za krásnou přednášku. Já věřím, že se těch modulárních bloků brzo dočkáme. A ještě než začneme diskuzi, tak předám slovo Pavlovi Šimákovi. Já budu strašně krátký. Honzo, máme tam ten jeden sledík, co jsem ti posílal? Nebo jak jsme měnili teďko narychlo ještě prezentaci, tak jsme to dali pryč? Nemáme. Bojím se, že tam teď asi nebude. My jsme ještě teďko narychlo předělávali, jak se měnil prezentující, tak ta konfigurace té prezentace je jiná. Já mám obrovskou radost té formy, té prezentace, jsem rád, že to bylo takový trošku méně formální, než kdyby tu byli velcí bosové s námi. No, oni to uvidí, oni mi to vyčtou zpětně, takže. A chtěl jsem nabídnout, pokud vás to SMR téma zajímalo, jakože to bude téma, s kterým se budeme do budoucna pravděpodobně setkávat, protože budeme muset využít všechny ty formy energetického mixu, které Česká republika bude schopná v těch podmínkách klimatických, geologických, jak teda používat, tak www, kde jinde, a je možný se dokonce měsíce přihlásit k účasti na SMR Campu. Teď s Lukášem i s Honzou pracujeme na finalizaci programu. Máme připravené ubytování tady v Praze, stejně jako loňský rok, a týden se budeme zabývat jenom malejma modulárama. Týden naši experti z MPO, experti ze státního úřadu, z ČEPSu a tak dál, a budeme řešit jenom SMR. Takže pokud vás to někoho zajímá, třeba i v budoucnosti byste se v tom rádi viděli, tak budete vítáni. A v loňském roce jsme v návaznosti na SMR Camp a na letní univerzity uzavírali 56 stipendií, takže může to být pro někoho z vás i zajímavý téma. Vráťo, děkuji, já nebudu víc povídat, myslím, že stačilo. Díky moc, Pavle, určitě to doporučuji všem studentům. Je to opravdu, ty možnosti, které ČES nabízí, tak jsou opravdu pro naše studenty výborné. Ještě řeknu jednu větu. Vlastně Honza i Lukáš jsou důkazem toho, že jde úspěšně nastartovat svou kariéru třeba na takovéto akci. Tak já bych poprosil teda pana inženýra Novotného, kdyby se k nám tady připojil, protože předpokládám, že budou dotazy na oba dva pány a začneme diskuzi. Tak. Pane první přednášející, pamatuju si, jak když se stavěly Dukovany, tak byly osazeny turbinama, že se vyváděla horká pára, která měla ohřívat vodu, kterou se měly vytápět brněnský teplárenský provozy. Stalo se něco, že Dukovan bylo už postaveno vedení, který může nahradit ty plynárenské teplárny? Já mám dojem, že nebylo. Tak zrovna teď se všechno tady to řeší. Výstavba horkovodu z Dukovan do Brna a pokud se nepletu, tak už i granty tam jsou schválený a měla by se tam zahájit příprava výstavby. Takže pracuje se na tom. No a druhý dotaz vám na vás, pane první přednášející. Ukazoval jste tady nějaký malůvky, kde jste vyznačoval, jak se bude co převážet.
a ukazoval jste na nich, že se bude cosi převážet z Plzně na místo určení. O jaký záležitosti se jednalo? Co se má převážet? Tak zrovna v tady tom případě se jedná o reaktorovou nádobu, kterou řešíme se Škodou jaderné strojírenství, že by se mohla vyrábět v České republice, a je to v rámci celého toho partnerství, kdy máme zájem co nejvíce převést do České republiky a aby tady případně byly i třeba výroby jednotlivých modulů a mohly se tady dodávat. Tak vám s radostí můžu říct, že Škodovka už žádnou tlakovou nádobu nevyrobí. Ta její provozovna, kde vyráběli ty kroužky a vykovali je, tu prodali Rusům a ty to stopli. Tak jsem zvědav, kam to budete z Plzně vlastně vozit, když to tam nemůžete vyrobit. Tak víme, jak tady vypadá v současné době průmysl, a pokud k tomu budeme přistupovat takhle, tak nepostavíme nikde nic, takže opět musíme do toho začít investovat, připravit kapacity a začít tady to budovat, protože pokud se uspokojíme v rámci toho, že už tady to neumíme nebo Škodovka už nic nevyrobí, tak co tady děláme? My tady to nechceme dělat, my tady chceme něco stavět a v tu chvíli ale to přináší nějaký určitý investice a do budoucna tady ty všechny aspekty. Děkuju, tady je další dotaz. Pardon. Já mám několik otázek na pana Hejnyho. A prvá je, že chcel bych se spýtať, co konkrétně my potřebujeme od těch dodávatelů, okrem lidí teda, lebo mě by napadlo, že tlakovou nádobu, alebo zirkoniové trubky, alebo sondy, alebo ty okruhy si dokážeme nějakým způsobem vyrobit sami s firmami, co jsou tu, tak co přesně vlastně potřebujeme od Rolls-Royce a design. Westinghouse? Design, projekt. Potřebujeme od nich, aby nám vlastně s tou svojí zkušeností vyvinuli projekt zejména toho primárního okruhu, což já nechci říct, že to je něco, co jsme tady nikdy nedělali, protože Jaslovské Bohunice a jednička nějakým způsobem to bylo, ale už je to spoustu let a úplně jiný design. Samozřejmě my potřebujeme zkrátka od nich projekt té primární části. Záleží vlastně, s kým to partnerství by bylo navázáno. Má různé rozměry, to znamená, někdy my můžeme spolupracovat třeba na dovývoji, třeba té sekundární části. Počítáme s tím, že chceme využívat co nejvíc toho řetězce, který v České republice je. Vy třeba ta Škoda jaderný strojírenství, který víme, že ty kapacity prostě má a po nějakých v úvozovkách relativně drobných investicích je schopná dělat tlakové nádoby reaktorů a všechno. Jsme vlastně jediný, co jsme. O co jsme opravdu přišli, tak ve Vítkovicích se vyráběly progenerátory. To je něco, co my v tuhle chvíli úplně neumíme. Samozřejmě řešíme, kde by se vyrábět dali, ale chceme ustavit celý ten řetěz nebo maximum toho řetězce v České republice. Takže od nich potřebujeme zejména projekt, potřebujeme inženýrské kapacity, který nás vlastně ten projekt nějakým způsobem naučí. No, to je to partnerství, prostě řeknu intellectual property z jejich strany a z naší strany naše zkušenost s provozem, s údržbou a s tím supply chainem. OK, tak mám ještě další otázku, že já jsem si čítal teda na internete, nevím, či to bylo korektné, že náklady na výstavbu jednoho velkého reaktoru jsou okolo 6 miliard dolarů, nevím, či to je pravda alebo nie. Ale chcel som sa teda spýtať, aké sú náklady na, ešte predtým, než sa to teda 300-400% znásobí, aké sú teda predtým tie pôvodné náklady. Rozumím vaší otázce, měl bych úplně tu samou, já vám teda bohužel asi úplně neodpovím. Nicméně odpovím trošku voklikou. Čísla říkat nebudu, jestli 6 miliard je správně nebo ne, to taky potvrzovat nebudu. I kdybych to věděl, tak to potvrzovat nebudu. A u těch malých modulárních reaktorů samozřejmě můžeme očekávat poměrně jednoduše fyzikálně. Zmenšuju ten zdroj, snižuju částečně jeho účinnost, čili cena bude pravděpodobně náměrnou jednotku částečně vyšší. Nicméně není to jediný faktor. Mluvil jsem o tom, je to ta sériovost té výroby, je to ta opakovanost a to je to, co zase by mělo poměrně významně zlevňovat ty projekty. Vy prostě, když budete mít jeden single projekt vždycky šitý na míru, tak samozřejmě bude mnohem dražší. Pokud budete mít projekt, který můžete uplatňovat vícekrát, tak to samozřejmě se zlevňuje. Takže ano, můžeme asi říct, že v tuhle chvíli ta měrná cena bude možná mírně vyšší, ale v tom opakování prostě je to kouzlo.
Já si můžu doplnit, tady nejde čistě jenom o tu cenu, která bude na instalovanou kilowattu, ale jde o celý objem peněz. A ono, pokud něco násobíte 300 krát x, 500 krát x, nebo 1000, 1200, tak ten balíček, ta suma je mnohem větší. A potom, pokud chcete takhle financování, ať už vlastní od státu, banky nebo kdokoliv jiný, tak tady to všechno se promítá z hlediska rizika. Takže tady to má taky poměrně významný vliv. A ještě možná, pardon, já se omlouvám, a ještě dobrý dovětek, ono, když se vám to prodlouží prostě z 6 let, ta výstavba toho velkého bloku na 18, anebo řeknu, a teď mě neberte za slovo, pro boha, ale z plánovaných třeba 4 let se vám prodlouží i kdyby na 6, tak ono ve výsledku ano, možná na začátku to takzvané LCOE může být větší, ale když to potom realizujete, tak ono se vám to může klidně i poměrně rychle vrátit na tom jednom projektu. Ok, prostě, chápem. Okay. A ešte mám otázku, že prečo sa vlastne sústredíte na tie tlakovodné reaktory? Prečo neskúsiť tie solné alebo s tými kovmi tekutými? Na to je jako spousta odpovědí. Za prvý, zkušenost, jako my jako provozovatel řeknu, neumíme s nímhle pracovat, je to i licenční rámec, který prostě je dneska postavený vlastně přímo na VVR reaktory, ne na tlakovodní obecně, ale dokonce jenom na ty VVR v úzovkách, takže i ten licenční rámec pro ty designy, který jsme si představovali, se musí jakoby upravit. Pokud byste to upravovali na něco takového, tu čtvrtou generaci, tak samozřejmě je to zase úplně diametrálně jiný. A kdyby nic, tak se prostě posouváme v čase doprava, ale jako hodně. OK, a kdo velitě, mám ještě otázku, že jsou tu nějaké modely pro reaktory, které nejsou určené na výrobu energie, dajme tomu výzkumné reaktory na difrakční experimenty, alebo výrobu technicia, alebo povedzme, že nějaká sofistikovanější činnost, která nesouvisí len s výrobou tepla a energie. Či to je teda skombinovatelné s tými modulárními reaktormi? Zajímavá otázka, nicméně jako pro nás, jako pro firmu, která vyrábí elektrickou energii a teplo, tak samozřejmě se zaměřujeme na to komerční využití těch jaderných elektráren, že designů výzkumných a experimentálních reaktorů po světě je velké množství. Vy třeba tady máte v Rabce kousíček, tak jako ty samozřejmě existují, ale to je úplně mimo náš scope, takže... Jo, no mě právě napadlo, že ono jsou už v Evropě iba 3 tie výzkumné reaktory, tak jsem si právě myslel, že jich je nedostatok. A že ten veľa tých výzkumov vlastně penduje na to, než budu schopný na tých reaktoroch merať, alebo něco, nevím, neutronovou aktivačnou analýzu, alebo nějakou difrakciu s neutronmi, hej? Tak jenom v režimu máte VR 15, pak tam máte kritický soubor, Vrabec je další a VR 2 je taky kritický soubor. Tak... Ale ty jsou schopné robiť viacmenej iba radiografii, že prostě jako s rentgenom fotky. Nicméně to se dostáváme úplně jiného jako směru. Pro nás samozřejmě, my se zaměřujeme jinak. Zadání naše je takový zaměřit se na reaktory, které mají alespoň 100 MW elektrických, aby to mělo právě smysl jako náhra těch energetických zdrojů. OK, dobré. Tak jo, děkujem. Dobrý den. Prosím vás, jak ten doplňující dotaz k dotazu zde pána. Nekoupil náhodou jadernou Škodu nedávno od Rusů právě ČES? Samozřejmě, je to součást skupiny ČES teď. A také jsem si chtěl už vlastně předtím zeptat, jaká je teda s tím vlastně do budoucna plánu s tou jadernou Škodou jakoby v tomto ohledu malých jaderných reaktorů? Děkuji. Já myslím, že jsme to docela jako i naznačili, nebo pokud nenaznačili, tak to zdůrazníme. Samozřejmě bude v našem programu hraje nedílnou roli právě při výrobě velkých komponent, těch hlavních komponent primárního okruhu. Takže my s ní počítáme, je to opravdu nedílná součást. Já se pokusím kluky doplnit. Škodovku jsme kupovali ze strategických důvodů a ty kompetence, které má, můžeme vzít v několika dimenzích. Ta první může být, že jsou schopni projektovat a vyrábět díly do velkých bloků, co se už teď děje a jsou dodavatelé do západní Evropy a nejen do západní Evropy. Starají se o primární okruh na Temelíně a o Dukovanech, kde provádějí kompletní servis, péči, údržbu a tak dále. A mají významné ambice i do budoucna z hlediska výroby komponentů pro malé modulární reaktory a jedna z řadou firem po celém světě a budou na té výrobě do budoucna participovat a bude to důležitý hráč v oblasti malých modulárů. Jinak můžu doporučit, tak jak tady zaznělo, Škoda jaderné strojírenství se stala
majetkem ČEZu, koupili jsme ji od ruských vlastníků a je to pro nás strategicky významná investice a jsme velmi rádi. Díky za doplnění, tak další dotaz. Já bych se rád zeptal, v čem tkví jednoznačně kouzlo těch malých, nebo ne malých, ale modulárních reaktorů. Je to jenom v tom, že můžu udělat tu výrobu podle Fordova modelu, anebo je tam ještě řada nějakých dalších vlivů, které zvýhodňují tento způsob výroby nukleárních zdrojů? Je toho samozřejmě vícero, ale to hlavní je v tom slovíčku, jak jsem říkal, modulární, který vám umožní právě tu standardizaci ty výroby, tak abych já jednou zaběhlý řeknu harmonogram a způsob té výroby aplikoval vícekrát na více místech. Zároveň to, že ten zdroj vlastně jakoby menší, má řeknu menší nároky na půdu, má menší nároky případně na nějaký ty přírodní zdroje typu voda, má případně i menší vliv, což nám pomáhá, řeknu, v EIE, ale zároveň nám to pomáhá třeba i u té zóny havarijního plánování, tak nám to otevírá vlastně lokality, které třeba my jsme pro velký zdroje mohli mít už jako zavržený. No, takže těch efektů je prostě vícero, ale ta standardizace pro mě je jako to největší kouzlo. Děkuju. Díky, tak tady jsme nahoře s dotazem. Já bych se chtěl zeptat, jaká je výhoda využívat těch lokalit starých uhelných zdrojů, jestli se dá využít nějaká ta stará infrastruktura a proč se nepoužívají starší plánované jaderné lokality jako Blahutovice a Tetov? Zaprvé, máte výborný postřeh, samozřejmě přesně proto se zaměřujeme i na ty lokality uhelné, ono to má několik jako efektů. Když vám ta půda patří, tak to docela urychluje ten projekt, nemusíte řešit prostě vykupování pozemků a tak dál. Zároveň je to lokalita, ve které se, to vám může když tak Lukáš říct mnohem líp, ale zkrátka je využívána jako energetický zdroj, takže nemusíte řešit nějaký územní plánování a podobně. Za další, máte tam už převedenou právě tu infrastrukturu, máte tam převedený, záleží samozřejmě, v jakém technickém stavu to je, ale máte tam třeba převedený nějaký napéče té surové vody, naopak zase máte nějaký odpadní řady té vody, máte tam samozřejmě linky vyvedení výkonu, v ideálním případě 400, máte tam nějakou rozvodnu, která je dimenzovaná prostě na vyvedení takového výkonu, prostě nemalýho. Samozřejmě ta celá distribuční soustava je dimenzovaná tak, že v téhle lokalitě prostě ten výkon je. Pokud ji ukážete prstem na Greenfield, kde prostě nikdy nic takového nebylo, tak samozřejmě z těch souvisejících investic je mnohem víc. V momentě, kdy vy se zaměříte na lokalitu, která už energeticky využívaná je, tak vám to trošku jako umožňuje využívat tu stávající infrastrukturu. A ono je to i o lidech. Přece jenom pokud někdo provozuje dlouhou uhelku, tak ano, kotel je jiný, ta mentalita na lokalitě je taky trošku jiná z hlediska kultury bezpečnosti, ale přece jenom sekundární okruh, chlazení, je to velice podobné, takže potom můžeme ty lidi vzít, přeškolit na jadernou část a pracovat s nimi dál, takže to je taky další výhoda, ty lidi jsou na to zvyklí a je to takováhle kombinace, jako je poměrně velký soubor balíčků. Jinak my jsme se na Blahutovice a Tetov koukali, Tetov už není ani v územní rezervě, Blahutovice tam pořád jsou, ale ta lokalita je vhodná spíše pro velké bloky i z hlediska toho, že tam je i x metrů z prašových půd, které by se museli potom vytěžit, zhutnit nebo něco a potom, pokud tam chceme řešit dva malé reaktory například, tak už je lepší tam udělat 3-4 velké a reálně tu lokalitu využít jako celek. Díky. Ještě bych se možná zeptal, někde jsem četl i o konceptech, že by se dal v těch uhelných elektrárnách nahradit ten kotel, dát se tam jenom primární okruh a pak se to připojit k té staré uhelné turbíně. To řeší Holtec, tady tu možnost jako takovou, ale řešil to u svého starého designu, u SMR 160 a myslím si, že teďkon už z toho opouští. Protože ano, možnost by tam třeba teoreticky byla, ale pokud chceme reálně dosáhnout všech těch výhod, účinnosti a využívat ten okruh tak, jak je napočítaný, tak je napočítaný na určité teploty, vstupní tlaky, parametry a nedá se to jen tak zaměnit. To je jako to nejdůležitější, protože když se podíváte jenom na ty parametry té páry, tak jsou úplně jiný, že? Samozřejmě u té tepelné elektrárny a u té jaderné elektrárny. Díky, já jsem se přesunul zadem na druhou stranu, tak tady další dotaz.
Dobrý den, já bych se chtěl zeptat na začátku, jak jste mluvil o tom, že teď v podstatě se budou zavírat veškeré ty uhelné elektrárny. Bude tedy potřeba čím dál víc těch jiných zdrojů, což pravděpodobně tedy do budoucna budou ty modulární elektrárny. Ale jak jste zmiňoval, mají menší účinnost a jak jich bude čím dál tím více, tak já bych se chtěl zeptat, jak je do budoucna počítáno s palivem. Na jak dlouho by mělo v podstatě ještě vystačit a jestli případně až dojde, jestli už se počítá i s nějakými alternativami až takhle jako do daleké budoucnosti. Co se týká paliva a účinnosti, takhle, já jsem nemyslím termodynamickou účinnost, ta je ve své podstatě stejná u velkých a u malých bloků. Spíš v tom smyslu, že vy, když vynaložíte nějaký náklady na takovýhle velký projekt, tak samozřejmě ty náklady můžou být ne úplně uměrný tomu výkonu. To znamená, když to zmenšuju, tak samozřejmě ty náklady mi neuměrně neklesají. Prostě jedna ku jedný. Ale co se týká paliva jako takového, tak parametry toho paliva jsou opravdu úplně stejné jako u toho velkého bloku. Používá se vlastně, nebo plánuje se využití stejného typu, to znamená opravdu geometricky i jako maximálně třeba je zkrácená ta aktivní část toho paliva, jinak je to úplně stejná, standardizovaný vlastně typ paliva, ať už to je ten varnej nebo ten takovodní. A zároveň i plánovaný vyhoření toho paliva je vlastně na stejné úrovni jako u těch velkých bloků, u drtivé většiny těch designů. To znamená, že jako říct, že využití paliva bude horší, jako nejde. Co jsem tím tedy spíše myslel já, tak jak dlouho bude trvat, než úplně dojdou jakoby zásoby toho paliva nebo toho uranu na světě? Jestli já třeba vůbec nemám přehled o tom, kolik ho jakoby na tom světě je? Nakolik? Na světě ho je opravdu hodně. A ve svým podstatě vždycky to je o penězích, kdy se vám vyplatí ho ještě těžit, v jaké lokalitě. A zároveň potom ještě zase s nákladama, rostoucíma nákladama na palivo se vám otevírá další možnost, a to je přepracování paliva. Takže já nechci tady se modlit za nějaké zdražování paliva, to určitě ne, ale v momentě, kdy a ten čas jako si nemyslím, že je úplně zadaleko, tak se dostanete na to, že ta cena toho čerstvého uranu a toho přepracovaného bude stejná a v tu chvíli bude masově docházet i třeba k tomu přepracování toho starého paliva a to vám zase významně prodlouží prostě tu dobu, než řekněme, dojde ten uran. Jo, dobře, děkuju. Díky. Další dotaz opět na druhé straně. Počkejte, tak já první, tam se hlásil pán první, pak vám to hned. Co tě není vás? Děkuju. Já bych se chtěl zeptat, jestli mají ty malý reaktory, modulární reaktory vlastně, řekněme, nějakou výhodu v regulaci vlastně toho výkonu, jako jak moc je možný regulovat ten výkon. Od 20 do 100%, jak rychle se dá naběhnout, anebo naopak zase? Jako čistě fyzikálně je to prostě standardní jaderná elektrárna. Což znamená, že samozřejmě má prostě svoje omezení, co se týká regulace výkonu. Počítá se nicméně s využíváním jako tady load follow, takzvaně, to znamená regulace prostě výkonu na vyžádání. Tento rozsah je různý, některý mají, jak jste řekl, třeba od 20% do 100%, některý, nebo nejčastěji řeknu, se pohybují třeba od těch 50% do těch 100% a ta rychlost je v řádu jednotek procent za minutu. Takže 2 až 5%, což tak jako zasadím do kontextu, je na úrovni vlastně Temelína třeba, který taky je schopný, řekněme, 4% za minutu normálně regulovat. Ale výhoda toho malého modulárního reaktoru je v tom, že třeba netrpí takzvaně oscilacema, to znamená ta zóna, jak je menší, tak je prostě s nás ředitelná a vy si s ní trošičku víc můžete dělat, co chcete. Takže ano, umožňují, řeknu, lepší regulaci z toho důvodu, že prostě ta zóna je menší a opravdu nejsou tam tyhle ty xenonové oscilace třeba. Díky. Tady je další dotaz. Tak já bych se prosím vás chtěl zeptat, co se týče té bezpečnosti, protože jsme si říkali, že vlastně ty malé reaktory mají výhodu, co se týče těch havarijních scénářů a tak. Tak vlastně, když ukážeme na příkladu Fukushimy, která vlastně zavarovala kvůli živelné pohromě, tak jestli vlastně jsou i ty malé reaktory nějakým způsobem odolnější proti těm živelným pohromám, nebo se dají nějak snadno zodolnit, aby prostě jim lépe odolávali. Jestli by to třeba mohla být tím pádem naděje pro různé zemětřesné oblasti, třeba, které zrovna třeba v tom Japonsku jsou. Možná asi
Poměrně stručná odpověď. Určitě teda znáte scénář té události v tom Japonsku a když tedy nebudete potřebovat, tak jste to zrovna dostatečně na to, aby to takovouhle událost přečkalo, takovýhle externí hazard. Takže jako stoprocentně ano. Už z tohohle důvodu prostě, že vy nepotřebujete vlastně ty velký nádrže s naftou, nemá se vám, řeknu, kam ta voda natéct a nepotřebujete ty dízly vůbec. To, tam to není tak, že by byl jeden univerzální design a ten by se používal všude, nebo jakoby ideálně je to ta cesta, kde se chceme vydat, ale samozřejmě pokud bude specifická oblast, u které potřebujeme větší ochranu, třeba z hlediska seismicity, což je spíš teda to Japonsko, jak jste říkal, tak se dá design doupravit i z hlediska seismicity, tady ty ochrany. Oni mají protipovodňové stěny, proti tsunami, jo, takže vždycky se ten projekt dá doupravit tak, aby odpovídal lokalitě, kde má být ten zdroj umístěn, ale tam je otázka nákladů a efektivity. Co se ještě vyplácí a co už ne. Díky, tady další dotaz. Dobrý den, já mám, asi jsem to špatně, nebo jsem to přeslechl, ale chtěl bych se zeptat, jaký ten typ toho malého modulárního reaktoru máte v plánu postavit v České republice? Dobrá otázka. Některý z těch prezentovaných. Dobře. Jestli vám to stačí. Jak už bylo řečeno, my v tuhle chvíli komunikujeme se 7 firmami, z toho 4 ty firmy prostě mají přednost. Slyšeli jste vlastně, který to jsou. Ta debata s nima stále probíhá, je to i o té technologii, ale je to i o tom partnerství, co nám nabízí prostě v té jako komerční sféře, co nabízí tím našim firmám a České republice jako celku. A jak už bylo řečeno, prostě pokud vlastně se objeví design, který udělá mílové kroky přes noc, tak se nebráníme ničemu, ale jako logicky. Chceme v roce 32 až 34, řeknu, spouštět první reaktor v Temelíně, což znamená, že ten náš harmonogram je velice, velice napěchovaný a ten výběr vlastně do konce roku bude asi udělaný. Nebo měl by být určitě udělaný na toho jednoho partnera a to se určitě dozvíte z novin a z médií a tak dále. Díky. Další dotaz. Pane druhý přednášející, použil jste slovo čistý uran. Musím vám říci, že v Čechách a na Moravě už se uran netěží a pokud byl vytěžen, skončil v držení soudruha Vladimíra Vladimiroviče Putina. Jestli jsem řekl český, omlouvám se, říkal jsem teda čerství, možná mi bylo špatně rozumět, myslel jsem čerství, když jsem mluvil o tom, že čerstvý uran má svou cenu a ten přepracovaný má svou cenu. O českém uranu jsem teda ani mluvit nechtěl, tak možná, pardon. Tak ještě nějaké dotazy tady vidím. Dobrý den, děkuji za prezentaci. Já se omlouvám, já jsem jako mimo obor, takže můj dotaz bude jako hodně obecný. Chtěl jsem se zeptat, ta modularita je super, ale obecně jste říkal, že v podstatě existují, nebo že to, s čím se zabýváte, tak je v podstatě technologie, na který běžejí i ty velký reaktory. Já jsem se chtěl zeptat, proč se jako malý reaktory nestavili historicky dřív souběžně s těma velkýma, proč je to jako téma až dneska spíš. Snažil jsem se to nějakým způsobem taky jakoby nastínit, ale ono samozřejmě, to jsou ty dva pohledy. Vy, když chcete něco zlevnit, tak to uděláte veliký. Jo? Samozřejmě asi je jednodušší nebo levnější, když 60 lidí jede jedním autobusem, než 60 lidí, když jede 60 autama. Zároveň, pokud vy ale ten velký blok postavíte, jak jsem říkal, jeden za generaci a postavíte jeden typ a za 20 let jiný typ někde jinde, tak vy netěžíte z té zkušenosti, vy netěžíte prostě ze sdílení těch komponent a tak dál, což je prostě hrozně drahý. A když se podíváme, jak se stavěly za posledních, řeknu, 20-30 let jaderné elektrárny po světě, po tom západním světě, tak zjistíme, že ty projekty jsou jako opravdu hodně komplikovaný. Takže se hledají cesty, jak je udělat prostě zase jako reálnější. A jedna z těch cest je právě to udělat je standardizovaný, prostě standardní. Takže to ruku v ruce, ale prostě vede to, že je trošičku zmenšíme, tak aby jsme si tu standardizaci trošku zjednodušili, aby jsme si otevřeli ty cesty i na jiné lokality, aby jsme si prostě rozvázali trošku ty ruce, no a tím umožnili prostě tady tu řeknu, sériovost té výroby. Takže jako my jsme to zkusili, ono to úplně nešlo tady u nás, tak to zkusíme trošku jinou cestou. Prostě to je to život.
A ono se mění i to prostředí. Dřív primárně jaderné elektrárny stavěly státy jako takové a teď už mají zájem i komerční společnosti. Je to vidět v Polsku poměrně hodně zásadně, kdy pokud máme takovýhle menší zdroj, dokážeme ho rychle postavit, tak ty náklady nejsou tak velký a není tam potřeba 100% garance od státu, ale už tady ty obrovské společnosti se ho můžou dovolit sami, ten reaktor. Díky, tak tady máme další dotaz. Dobrý den, rád bych se zeptal, co se týče administrativy. Tak když máte velký blok a ten malej, je tam rozdíl ve schvalovacím procesu, nebo jo, bohužel to u nás ještě tak není. A je se zase výhoda v té modularitě, že když už se schválí jeden, tak ten druhý už bude o něco snažit, protože budete mít nějaký podklady. To je ta standardizace, kam se chceme dostat. Jinak atomový zákon zná odstupňovaný přístup, který je odstupňovaný podle dopadů, které hrozí při nějaké události, což se samozřejmě promítá a má to návaznost i na ten výkon jako takový, ale povolovací procesy musí naplnit stejně jako velké zdroje a jediné rozlišení, které atomový zákon v současné době zná, tak je do 50 MW tepelných a to jsou výzkumné reaktory. Zbytek už se licencuje všechno stejně a odpovídá to vlastně i na to, co Honza říkal, ta efektivita. Pokud my máme povolení k umístění k výstavbě, tak platíme stejnou cenu za malý i velký zdroj, tady se to nemění. Ale do budoucna my chceme řešit, abychom měli specifika technologická a ta, aby byla všude stejná a mohlo se to jenom kopírovat a lokalitní specifika, která by se prověřovaly a hodnotily by se dle lokality. Tady to je ideální přístup do budoucna, který by se mohl využít a vede to právě cestou té standardizace. Nicméně jste trošičku trefil teda hřebíček na hlavičku, protože tam pokulhává ta moje analogie s tím automobilovým průmyslem. Kdy vy, když postavíte auto nebo vyrobíte auto v Německu, tak to auto může jezdit prostě po majoritě světa. Protože prostě, řeknu, jsou nějaké mezinárodní úmluvy, že to prostě auto, když projde technickou kontrolu v Německu, tak může jezdit ve Španělsku. Když projde technickou kontrolu jeden reaktor v Anglii, tak ho nemůžete postavit ve Španělsku. Tam musí projít novou kontrolou. Bylo by ideální tady postavit nějaký Airbus. Jenom historická připomínka. Jo, my jsme vlastně koncem 60. let, tedy my, jako Československo, už vyrobili, jo, mini modulární reaktor A1. Jo. Samozřejmě prostě ten koncept byl jiný. Jo. To bylo chlazený, tedy prostě CO2, na to navazovaly ty problémy s korozí primárního okru a podobně. Ale stejně, prostě proč tenhle ten koncept, jo, by nebyl použitelný, my jsme to tenkrát dokázali celý vyrobit sami, jo, včetně prostě tlakový nádoby, který dělala Škodovka, jo, včetně prostě turbín, etc., etc. A tady se vracíme k tomu flítu. Pokud něco budete stavět kontinuálně, a historicky to tak bylo, tak tohle může fungovat. Pokud tam bude výpadek na 20 let, tak všechno tady to se mezi tím stihne rozpadnout, nebo už se to neudržuje tak dokonale, jak by mělo, a musíme začínat znova. My, proč se koukáme na zahraniční designy v současné době, je kvůli tomu, že jsou výrazně připravenější, než cokoliv tady máme my v České republice. A pokud bychom chtěli vzít český design, tak ano, je to ta možnost, ale pojďme se bavit o posunu 10-15 let, možná v čase, a můžeme si to potom sami udělat. Takže tady je otázka, pokud chceme zdroje, výrobu elektrické energie, tak se koukáme správně, pokud chceme čistě český design, tak se pojďme koukat úplně na jiný časový rámec. A pak je otázka taky, jak velký ten trh bude, pokud bude mít čistě český design. Jistě, tohle to byla opravdu jenom historická poznámka, je mně jasné, jo, že prostě je to nerealistické. Jenom to byla prostě ukázka toho, že kdysi, jo, jsme tohleto uměli. Jo. A je škoda, že se to nepokračovalo. Tak to čeká tady na naše studenty právě. Teď se v tom začne pokračovat. Teď si vypůjčíme na chvilku nějaké zahraniční řešení a postupem času si uděláme vlastní. I to, jak jsem ukazoval, máme 4,5, více než 4,5 designů na 10 milionů obyvatel, čili ten potenciál tady prostě je i inženýrský. Perfektní. Tak
Zeptám se, jestli jsou ještě nějaké dotazy. Diskuze je bohatá, tak klidně, pokud ještě někdo, někoho něco napadá, tak vypadá, že už jsme se vyčerpali. Tak se ještě zeptal. Dovolte mi ještě jednu kratičkou otázku. Vy teďko budete připravovat nějaký technický projekt, který skončí na určitý vědecký hranici, přes kterou to dál nepůjde. Zatím. Ale s ohledem na budoucnost se dá očekávat i vývoj tohodle z toho stavu. Ale když to bude zakonzervovaný v té modulární koncepci, tak se vlastně zříkáte dalšího vývoje, anebo si myslíte, že ne? Nikdy není možné zastavit vývoj a vidíme to i u současných elektráren, že cokoliv se ve světě stane, tak se implementuje best practice, jsou tady návštěvy VANO z Mezinárodní agentury pro atomovou energii a musí se implementovat ty nové poznatky, aby se zajistila co nejvyšší bezpečnost a ty elektrárny se učí mezi sebou navzájem. Takže není možné, že se postaví elektrárna a už se s ní nikdy nic stávat nebude, ale určitě se bude vyvíjet s časem z poznatky, které budou. Nic nebude zakonzervováno čistě v tom čase. Bude se vyvíjet ať už ten projekt, který se bude stavět, anebo i ta provozovaná elektrárna. Samozřejmě ty designy jsou navrhované tak, aby umožňovaly údržbu, výměnu těch komponent a tak dál. Jako není to tak, že byste poskládal ty kostičky a už se k tomu nedostal. To prostě nejde samozřejmě. Jestli to chcete provozovat 60, 80, 100 let, tak toho budete muset majoritu vyměnit a nejednou. Takže to všechno se v tom musí počítat. To jsou jedny z našich primárních otázek vždycky, takhle údržba. Perfektní. Tak já myslím, že tím jsme uzavřeli diskuzi. Já vám, pánové, ještě jednou moc děkuju za krásné prezentace. Myslím si, že ČVUT je na vás hrdé, že takhle pracujete v téhle oblasti. Přeju vám hodně štěstí i Pavlovi samozřejmě. A věřím, že se tady uvidíme. Myslím, že na podzim už máme naplánované nějaké přednášky. Takže já nevím, Pavle, jestli to máš v hlavě, jestli k tomu chceš něco říct. Máme připravenou přednášku kolegů z řízení zvláštních procesů a pak jsme domluveni, že pakliže se pohnou ledy ve vazbě na klíčová rozhodnutí ve vazbě na stavbu velkých bloků, takže bychom udělali special téma velké bloky. A pokud se vzpomínám, tak jsme na 12.12., na tom si pamatuju, protože je mýtický, 12.12.24 je připravená paní předsedkyně Dana Drábová. Tak jako tradičně, tak načneme další desítku, to bude 11. přednáška její tady. Tak super, takže ještě jednou díky moc, pánové, vám všem. Díky moc. A já vás závěrem jenom pozvu na příští týden k nám zavítá pan profesor Michal Beneš z Fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské a téma bude dynamika křivek a ploch a její fyzikální aplikace. Takže jste srdečně zváni na poslední dubnovou přednášku.